Čau, vítáme vás u podcastu, který vás pravidelně každý týden připravuje o několik minut života tím, že čekáte tady u té super obrazovky a pak vás, doufám, doufám si říct, baví, v obrazovkách baví další necelé dvě hodiny. Ahoj, vítáme tady všechny, kteří už tak netrpělivě přešlapují v chatu. Vítáme tady Lucku, vítáme tady Martina. Ahoj, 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 ahoj vítáme ahoj. Ahoj, tady, jsou tady nějaký jiný moderátoři, Lucku jsem viděl jenom, tak Lucka, Lucka, ahoj, čau. Dneska to má na povel. Dneska mi to přijde nějaký divný ten zvuk. Zvuk? No, jakože ta akustika tady v té místnosti. Máme tady hodně věcí, a pár věcí tady zase chybí, koukám. No. Mně to přijde v pohodě. Tak jo, jo dobrý, snad, dobrý. Snad i lidi uslyší v pohodě zvuk. Um. Děkujeme, že jste se tady zase tak hezky sešli v pondělí, při pondělku. Martin tady už hlásal, kolik lidí netrpělivě čeká, což je vždycky dobré znamení, ačkoliv konkurence je silná. Konkurence je silná. Je tady mistr Kubelík, vidím. Čau kluci, čau mistře Kubelíku, čau Petře. A ještě, aby se, se na to nepodíval, když si v náhledu. Že? To je pravda, to je pravda. Je už se tě... tak těm lidem vždycky dostane, víš? No, tak a Já myslím, že Petr <laughs> říkal už na tom rozhovoru, že, že bude koukat a že doufá, že se jo, o tom tady budeme bavit jo. v pondělí, což samozřejmě budem, Budem se bavit o našem rozhovoru, který jsme natáčeli minulý týden v úterý a řekneme vám, jaký to pro nás bylo. Ne, neřekneme vám všechno, abyste se samozřejmě těšili na tu epizodu. A, a můžeme začít klasicky naším posledním rozhovorem, který vyšel ve středu. Ten byl tentokrát s Petrem Čáslovou který je odborník na deskové hry, zároveň šéf redaktor Deskofobie. A kromě toho, že pak probereme to co, to, co jsme tam vlastně s Petrem řešili, což byly hlavně různé diskové hry, kde on doporučoval deskový hry třeba pro pár, nebo na párty, nebo pro jednou hráče, pro dva hráče, aby lidi nehráli jenom takový ty klasický, jako Carcassonne, osadníky, krycí ty jsou ještě v pohodě. Dostihy a sásky. Ale spíš dostihy a sásky, monopoly, člověče nezlob, A já nevím, prší <laughs> no, no, je dobrý, dobrý. no, jsou, i lepší hry. No tak uh, několik z vás si všimlo v komentářích jedné věci. A to, že Patrik nebyl úplně ve své kůži, nebo jak to říct? No byl jsem trošku... Unaven, ale ne tím, že bych jako propařil noc předtím nebo něco takového. Ale protože uh, já vždycky přes sezónu beru uh, prášky Xizal na alergii, a respektive snažím se je nebrát, ale občas je ta alergie tak silná, což zrovna v posledních týdnech bylo, takže si ten prášek jako musím vzít. No a um, ten, jestli znáte takový ty prášky na alergii typu Xizal, Zirtek a takhle, tak o ním jako jeden z vedlejších účinků mají to, že způsobují strašnou únavu. A bohužel prostě se to stalo, ačkoliv ten uh, rozhovor byl prostě zajímavý a úplně vlastně stejný jako jakýkoliv jiný. Žádná jiná podmínka tady, nebo žádný podmínky se jinak neměnily. Tak uh, já jsem strašně měl problém udržet otevřený oči. Mě prostě strašně těžký víčka. Ale ne takovým tím způsobem, že by se mi jako, chtělo zývat, nebo že bych, že bych byl tak jako unavený. Ale prostě těžký víčka, který občas se to stává v autě, když řídíš, jako jsi unavený, tak ty tě prostě těžknou víčka, že se jako cítíš, že se ti jako nechce spát, ale, ale, prostě tě pálí jako koukat a musíš mrkat, aby to jako to pálení přestalo. No a přesně tohle to jsem měl s Petrem a já jsem si úplně říkal, to, to, prostě bude na té kameře vidět, to bude na té kameře vidět a je to fakt jako trapný. Vůči tomu hostovi je to trapný vůči vám. No ale jako nebylo to tak, že by úplně každý tam psal, Hle, ne, papi, to rápe. ne. Všimli byli, si toho dva byli tam asi lidi. dva komentáře a napsali to v dobrým a jestli se i jako nemílej, jestli si to všimli správně. Já když jsem na to koukal, tak vlastně kdyby mi to neřekl, tak si toho ani nevšimnu. Ale, ale tak s tím se nedá nic dělat. Ty jsi hmm. říkal, že teď už je brát, nebudeš ty prášky? Nebudu, no. no jako, uh, bral jsem je v tom týdnu, kdy jsme natáčeli víc rozhovorů, tak doufám, že to bude vidět ještě u nějakých dalších. Počkej, já to ještě posunu tak ošklivě koukali ty kabely na tom záběru, no a... OCD se projevilo. No a přesně tak. A e, pak jsem si říkal, že hele, tyjo, buď prostě už jsem přetažený, protože já jsem ze začátku neviděl, čím to je. Buď jsem přetažený, anebo prostě je to tím práškem, těma práškem. A já jsem je pak e, už si další, další týden nevzal a už se to od té doby nestalo. Hmm. E, tak, to je ta oficiální verze a ta, a ta neoficiální, že mě prostě deskovky moc neberou. <laughs> Já si myslím, že spoustu lidí, který třeba předtím deskovky nebavili nebo neměli k ním takový vztah, tak naopak po tom rozvoru začali bavit. Hmm. A třeba já osobně jsem si vypsal asi deset různých typů, který nám tady Petr dával. Mám je napsat, nebo napsal jsem je i na Patreon, někdo se tam ptal právě, jaký, jaký jsme si vypsali my, tak já jsem mi tam napsal. A už jenom váhám, do jaký půjdu první. Teďka asi nejdřív zkusím ten pandemik, Což je disková hra, která je teďka docela aktuální, hmm. protože má být o tom, že lidstvo celou zemi zachvátila epidemie a ty musíš pomoct té zemi jak najít lék, nebo nevím přesně, jak se to hraje, ještě jsem to nehrál, tak je to popisoval Petr, tak to mě láká. A pak třeba nějaká ta hra pro dva, to by možná mohlo být zajímavé. Protože... Pro, a... <laughs> pro páry. Pro páry, pro... protože často se stává, jako, že nemáš tolik partiáků na hraní, když nehraješ celý rodině což my jako asi nejčastěji hrajeme, hrajeme deskovky v rodině, tak, tak mi přijde, že třeba karkasoné osadníky, že to prostě pro ty dva není. Ani ty krycí jména, teda pokud si nekoupíš tu speciální variantu, co tady Petr právě taky zmiňoval, ten duet, tak, tak si myslím, že to byly jako dobrý typy právě pro ty hry, které jsou primárně dělané pro dva hráče, anebo i pro jednoho. Mě strašně zaujala ta hra, kde Petr říkal, že si stavíš tu svoji loď, Jo, tu, to vezmím. to máš určitě na tán, jo, že? Jo, no, to, má, on to Říkal no. jako jednu z nejlepších her? Myslím že? si, úplně. že to je Galaxy Tracker. No, je to mm. a to mě teda zaujalo. Když to vyprávěl, tak to znělo líp, než když jsem se pak jako vygooglil, jak to vypadá. Představoval jsem si to trošku jinak. Ale jako kdybych si teď šel koupit nějakou deskovku, tak to bude pravděpodobně tahle. Mm. No, já naposledy jsem si koupil takovou tu vědomostní, desítka se to jmenuje. A to bylo na základě toho, když jsme to hráli s tebou a s dalšíma kámošem a ty to vlastně přines. A tak to mi přišlo dobrý, že to je takovýto spojení. Uh, nejenom zábavy, jako hraní, ale zároveň, že se člověk i něco naučí, protože je to vědomostní hra, tak prostě logicky se něco člověk naučí, to, to nevěděl, a to, co věděl, tak si osvěží. No a uh, to, za zase to říkal Petr, že moc nemusí ty vědomosti. Hmm. Ne, neříkal to, podle mě, u nás, protože jsme na to moc neza, do toho nezabrouzdali, ale v předchozích rozhovorech, když jsme si dělali přípravu, tak to tam zmiňuje. Podle mě tohle funguje nejlíp, že. Třeba k někomu přijdeš, tam si tu hru zahraješ, nebo ti to přímo někdo doporučí, třeba jako Petr nám tady v rozhovoru. A pak prostě máš chuť si to koupit. Já to měl, já také koupil vlastně k Vánocům tu hru s tematikou Harryho Pottera. Boj obradavice, já furt si pletu bitva obradavice, boj obradavice, myslím si, že je to boj obradavice. A už jenom, jak jsem to tady několikrát zmiňoval uh, při live streamu, tak spousta lidí hmm. mi psá, že si to pak koupila a uh, že jsou z toho úplně nadšený, že to je skvělá hra. Tak uh, bohužel to není žádná spolupráce, tvůrci mi nic nezaplatili, ale. Ale můžeš ji mě... poslat rozšíření. Uh, bude, máš to je pravda, až bude rozšíření, uvítal bych to. Uh, a já si ho koupím stejně sám, hned tak to bude. Uh, boj nebo bitvu obradavice podle mě hrají často retušéři. Uh, jako když retušuješ, ve Photoshopu uh, fotky, portréty. Jo, takové. je to boj obradavice občas. <laughs> <laughs> že ty hrají úplně dost často. Uh, jist, jak jistě někteří z vás uh, pochopili, a už to tady někdo i píše do chatu, dneska útočíme na 100 000 odběratelů. Rádi bychom, rádi bychom, chtěl jsem říct, rádi bychom, ale správně, rádi bychom, rádi bychom. A proto jsme i omezili to, že do chatu můžou psát, jestli to je pravda, Martě, je Jenom lidé, kteří mají odběr. Takže pokud vám nejde napsat, tak vám to pravděpodobně hlásí, že musíte dát odběr. Chybí, nebo ráno, dopoledne tam chybilo nějakých 300 lidí, nevím, jak je na tom teď. A myslím si, že pokud jako opravdu to bereme jako nějakou dnešní metu, tak bychom si měli dát nějaký counter tady jako my, náš jako interní, jenom nějaký vokinko. Jestli souhlasíš, je tak, že to sledovali a že bych mohl říkat, co oh, už se blížíme a pojďte další jeden. Tak, tak můžeme, real... tak třeba Pozdějiš to tam dát. Jako, nebo jako můžeš. No, protože. Já vím, že je na uh, myslím si, Social Bladeu, je tam jako live counter, ale není to úplně přesný. Protože minule jsem na to přesnej. koukal. A bylo to tam zaokrouhlený na stovky. Jakože, nevím, no. my, jsme měli, my jsme měli 730 a tam bylo 700. Tak já to tam na to. Můžeš. Zkustat. Zkus to. Každopádně. Zkus dneska teda do chatu můžou psát jenom ti, kteří jsou naši odběratelé, za což děkujeme. Uh, to jsme probrali díl s Petrem Časou. Pokud vás zajímají deskovky, obecně společenské hry, tak na to koukněte, najdete tam spoustu typů. A pokud vás nezajímají, tak myslím si, že po tom rozhovoru začnou, protože Petr je zrovna jeden z těch lidí, kteří mají skvělé vyjadřovací schopnosti a mluví o tom fakt poutavě. A uh, no, počkám, až to pustíš, aby si se mohl soustředit. Nic. A ty jsi dal nějakou úplně divnou stránku. No, ale to počekaj, Social je. Blade. No, ale ty jsi říkal, že tam mají zaokrouhlené stavky. No to jo, tak, tak můžeš dát náš normální kanál, že jo? když dáš studio a tam to uvidíš. No to jo, a tam to asi není úplně real time. ne? Tam no já si myslím, myslím, že tady to je nejvíc real time možná. Na YouTube? Hmm, já si myslím, že jo. Tohle si myslím, že je úplně nejvíc real time. Tak co uvidíme. Ne. Nebo minimálně bylo tam víc na, než na Social Blade, ale třeba nám okay. někdo doporučí i v chatu, když tam dáš nějaký odkaz, který bude ještě lepší. A koukneme na donaty, než se pustíme do tématu našeho rozhovoru u mistra Kubelíka. Tak jestli si jedeš uh... Mrknu na ně. tak vyjedeme nahoru. Přišlo jich teď docela dost, ně na to, na to že tady nějakých jako 600 lidí. O to vyskočilo, poslal donate. A ani něco nic se neptá. Děkujeme. Děkujeme. Tomáš Zientek. Pád bitcoinů, názor, dnes pokořitme tu stoká, ano, přesně tak na tu druhou otázku už jsme odpověděli. A pár bitcoinů, já s tím nesouhlasím. Já bych. Já bych Jsi počal, proti domů, já zakázal, jsem zakázal domů, já bych to zakázal ty, ty pády, protože já v tom mám něco investováno. Sice ne, tak jako, že bych předtím. Já sama se ještě dědu, ani nekoukal, já to ani nevím, že to zase spadlo. Počkej, já jsem nějaký, nějaký drobný tam mám a mrzí mě to, když to padá, jako opravdu mě to mrzí. Je to v řiti, co? Když okay, se mi to načte. Martin tam to má víc, ale to tak dlouho načítá. Já, no, plus minus. Tím já to mám trošku jako diverzifikovaný, že nemám všechno jako v Bitcoinu, ale nevím, no, přijde mi, že takhle už to je posledních pár týdnů. Nevidím v tom teďka nějaký velký skok oproti tomu, jak to bylo třeba minulý týden nebo takhle. Já jsem zrovna včera četl, jak jsme se tady už bavili o tom, že v Číně zase zasedli na ty těžaře a že tam byla největší, největší zastoupení těžení Bitcoinu, obecně asi i kryptoměn. Takže teď vlastně to je celkem problém, že se tam zasedli a že jim to tam jako uh, skrouhli, Takže se část, velká část přesunula do Kazachstánu. Takže teď prej se těší v Kazachstánu. Mm. Uvidíme, se to i tam i jim, jim tam. Uvidíme. Václav Kovář nám posílá donate, díky moc. Ahoj kluci, co byste dělali, kdyby si na hit tu odměnu host u stolu koupil Jirka Kájínek, Mike Pán a třeba Fizi? My jsme na tohle mysleli, kdyby si tu odměnu koupil někdo, koho bychom tady nechtěli mít jako hosta, a proto tam bylo na konci toho textu napsáno, že si vyhrazujeme to právo uh, to odmítnout a peníze dotyčnému vrátit. To samé bylo i u partnerů, těch největších. Mm, mm. Takže pokud by byl někdo takovej, a už jsme se tady několikrát vyjadřovali třeba k panu Kalinkovi, uh, že bychom ho tady nechtěli jako hosta, že bychom mu nechtěli dávat prostor, tak bychom udělali přesně to samé. Peníze bychom vzali a poslali bychom mu zpátky. Sice bychom na tom trochu prodělali, protože samozřejmě hit, hit by si z procenta vzal, ale, ale, člověk prostě má nějaký zásady. Takže tak by to bylo. Přesně tak, u těch lidí určitě no. Pak jsou nějaké třeba značky, které by byly jako, že by se museli váhat, že by to bylo na hraně. Třeba kdyby nějaká značka si zakoupila. Jo, tak záleží, teda, záleží vždycky, jako jako to bychom asi řešili přímo u, u toho daného. Nebo bychom se třeba poradili s patronama našima. Hmm, nebo Jakub Michalský, děkujeme ti za Donate, pánové Smekám, uh, pan Mareš, pan Čáslava, to se pařad, uh, parádně poslouchalo. PS, za mě vynikající hra Mars Terraformase, 1 až 4 hráči, ale na první season 6 hodin. Děkujeme za Donate a tenhle typ na tuhle... Danou deskou hru už tam někdo psal, já jsem to viděl v komentářích, mm. nebo možná na Patreon to bylo, že to, je, že to je taky skvělá hra a že to doporučuje. Takže to přidám do, do svého seznamu deskových her, který chci, který chci zkusit a kouknu na to. Tak díky, díky za ty, a myslím si, že všichni ostatní na to taky kouknou. Adeptek posílá Donej, za který strašně moc děkujeme. Hoši, díky za páteční procházku, bylo to super a fakt zajímavý. Jo, a ty záběry z půlnoční návštěvy Václaváku nemám, došla baterka v mobilu. <laughs> Uh, děkujeme, děkujeme za to, že se ti to líbilo, děkujeme za to, že jsi dorazil, za to, že si to s náma vydržel ty dvě hodinky. jak dlouho? Přes dvě dělal, hodinky. Přes dvě hodiny, dvě a půl vlastně dokonce. A uh, to bych si měl pamatovat, že jsem za to dostal pak doma vynedávno, když jsem přišel o půl hodiny později. Ale uh, jo, nám se to taky strašně líbilo a měl jsem z toho fakt dobrý pocit. Na to, že to byla první prohlídka takovou, kterou jsme uh, učinili... V rámci, nejenom, to pro nás v, rámci, v rámci nejenom v rámci toho crowdfundingové kampaně projektu Vize, ale obecně, tak vyzkoušeli jsme si zase trochu jinou práci. Tak si myslím, že to bylo dobrý, Musíme se pochválit. Já jsem z toho měl fakt dobrý pocit. A pokud se to někomu nelíbilo, tak nám musí napsat ten feedback, protože tenhle týden jdeme znova. A, Musíme to rychle jako napravit. Jo, my jsme to tady taky chtěli probrat jako jedno z témat, ale když už Adeptek to zmínil a poslal nám do něj, tak můžeme rovnou k tomu skočit. Minulý týden jsme měli poprvé procházku Noční prahou, kde jsme se vraceli k těm epizodám, které už jsme natočili v rámci Černoty, které se vlastně věnovaly ať už drogovým dealerům, drogově závislým, prostituci. A tak to i trošku nebo trošku celkem dost navazuje na ty epizody, které vy můžete. Pokud jste nás podpořili v rámci kampaně na Hiditu, tak už je můžete vidět, už je máte na e-mailu, už vám přišel minulý týden a pokud ne, tak za pár týdnů je uvidíte veřejně na YouTube. Tam jsme spolupracovali třeba s tím policejním týmem Krystal, věnovali jsme se znova těm dealerům a celkově to bylo zajímavé. Tak to bylo v rámci té procházky, kde jsme začínali na Vácováku, prošli jsme několik zajímavých míst a končili jsme na Karlově náměstí. A také minulý týden proběhl první kurz, který byl zaměřený na základy videoprodukce. Ten byl teda jenom jeden, a příští týden nás, nebo tenhle týden vlastně už nás čeká druhý kurz základy YouTube. A na ten už se taky těším. Přesně tak, přesně tak. A druhá procházka, vlastně ty procházky budou celkově tři, takže pokud někdo z vás měl ten termín na minulý týden, tak nic se neděje, můžete přijít i tenhle týden, nebo ten příští, máte termíny přesný, daný, všechno v e-mailu. Přesně tak. Já jsem čekal, že řekneš, kde to je a najednou se tam, <laughs> tam objeví lidi z, z celého města, z celé republiky a bude tam 500 lidí a my zjistíme, že, uh, že musíme dělat, dělat seznamu nejsou bude muset dělat docházku. Slávek doležal, nám posílá donate a ptá se, respektive nám děkuje. Kluci díky moc za prohlídku noční Prahou. Taky děkujeme. Platí to stejně, co jsem říkal už předtím. Přítelkyně to dostala jako dárek k vánocům a konečně jsme se dočkali. Moc jsme si to užili a doufáme, že se s vámi ještě někdy uvidíme. To my taky. Budeme rádi, budeme rádi. Určitě bude možnost minimálně, jak už jsme avizovali vlastně pak na konci té prohlídky, tam s pár lidmi jsme se ještě bavili, který právě říkali to samé, že by rádi nás ještě někdy viděli, tak jsme avizovali to, že minimálně to, ta akce Kulatý stůl live, offline, bude příležitost na to si dát pivko, protože nejenom, že vyvezeme náš kulatý stůl někam do, do terénu, a, ale taky, a, taky pak bude nějaká afterparty, kde společně můžeme popít, pokecat a zatrstat. Já jsem strašně rád, že jsme to neuspěchali, protože kdyby jsme tu procházku udělali dřív, tak to bude asi jako podobný, my budeme říkat stejné věci, ale vlastně neuvidíme ty lidi, o kterých to o kterých mluvíme, myslím ty dílery, i ty drogově závisí, i ty prostitutky. A tím, jak jsme to posunuli a všechno se vrací do normálu, jsou tady znova turisti, jsou tady i jiní jejich zákazníci, tak jsme měli to štěstí, že jsme všechny viděli. Tady je zajímavý dotaz, sice to není donate, ale dám mu ještě přednost, omlouvám se, je v pořadí. Bude někdy host přivolaný spiritualistickou tabulkou? Rád bych řekl Lucemburského. Děkuji. To je zajímavý, to by byla zajímavá epizoda třeba na dušičky. Na Halloween. Hmm. Myslím, že bychom tady, jako povídali, tady Ty, co by to poslouchali na těch audio platformách, by z toho asi moc neměli, pokud by nám to tady psalo na ty písmena, ale. To tak, myslím, na díl, nevím, do ba Baratelů bych to tak čekal. Tak krátký bonus. Jo. Hodně krátký. OK, nechám to v tvé režii. <laughs> <laughs> Patrik hmm. mi během procházky přišel trochu nesvůj. To ne? Já jsem byl svůj. Já jsem Ach, to já, užíval. Užíval. já úplně si užívám vždycky ty procházky takhle jako noční prahou, hmm. i když jdeme sami třeba, když jsme chodili na natáčení. Hmm. To mě nepřišlo, mně přišlo, nebo určitě jsi mluvil i víc než já. Možná to bylo, že jsem, proto bylo to, že jsem byl nesvůj. Jo. <laughs> <laughs> Jak to třeba normálně mluvíš víc ty. Uh, koukneme ještě na poslední donate a vrhneme se na mistra Kubelíka. Jakub Kostínek, ahoj kluci, chtěl jsem se zeptat, zda nemáte v plánu pozvat Ondřeje Novotného. Jinak super práce poslouchám vás při noční v práci. Uh, uh, děkujeme za donate, určitě v budoucnu máme, my už jsme to tady několikrát zmiňovali, že s Ondrou Novotným jsme byli v kontaktu, potkali jsme se osobně i na jedné akci, pak jsme si psali ohledně termínu, nakonec se to nedomluvilo a jo, v budoucnu třeba, třeba buď se někde potkáme, nebo, nebo mu zkusím napsat, ale teď, teď vlastně asi to nebudeme nějak hrotit, protože jsme tady celkem nedávno měli Palanerudu, se kterým by těch témat bylo hodně podobných a taky jsme měli hodně MMA zápasníků, takže dáme tomu asi nějaký čas, ale v budoucnu, jasně, proč ne? Jsme pro. Přesně. Záleží, přesně. záleží na něm, třeba jestli to sladíme nějak časově. My vždycky, když takhle se nějaký host nás neodmítne nebo třeba neodpovídá, nekomunikuje mm -hmm. delší dobu, tak si tomu dáme nějaký čas, necháme to jako tak ustát, uzrát a pak za pár měsíců třeba tomu dáme znova jak, takové jako připomenutí, že tak co, teď už tentokrát. A třeba zrovna dneska jsem zmiňoval jednoho hosta, žeho, kterýho by bylo jo. super pozvat, kterýho, který byl přesně tenhle ten případ. Teďka už se můžeme vrhnout teda na rozhovor, ve kterém my jsme nebyli v roli moderátorů, ale v roli hostu. A to minulé úterý jsme měli tu čest přijít jako hosté do show mistra Kubelíka. Hlavně nepropala, jak to dopadlo. To neřeknu, to samozřejmě neřeknu, ale bylo to zajímavý, kdo neznáte show Mistra Kubelíka, tak se určitě podívejte na nějaký epizody, není to klasický rozhovor, kromě toho, že tam odpovídáme na otázky, nebo že jsme se snažili odpovídat, tak nás tam taky čekalo pálivý jídlo, několik kousků masa, které bylo společně s nějakým pálivým drezingem, na uvítanou tam byl závitek, pak tam byly i žebírka. A na závěr, teda pokud člověk zvládne všechny tyhle pálivé chody, tak na něj čeká přímo paprička, která, která má... 1,8 milionů SHU si myslím, což je ta jednotka pálivosti. Což je dost. Což je dost, jako já nevím jestli nejpálivější má kolem 2 milionů. Ta, Asi dva a půl si myslím, nezakví, no, no. Tak si to umíte představit, že to není úplně, uh, úplně procházka růžovým sedem. My jsme měli vlastně milionovou papričku už tenkrát někdy jako na nějaký, na nějaký párty, tenkrát uh, v, to bylo? To jsme si jen tak přivezli, protože jsme byli Ale já na... ji neměl, já jsem si ji nedal. Ty jsi si nedal? Ne, já si myslím, že jsem si ji nedal. Já a ještě, jestli jsi... tak jsem si dal fakt jenom na jazyk, jako možná, že... Jo. Že já jsem si, si dal úplně málo, možná jsem si, kamarána, si jako nem, málo. jsem si dal jako no. málo. A to bylo něco, co mě jako na 20 minut vypnulo a neumím si představit jako nic horšího. To bylo fakt jako fakt příšerný. Já no mám... Ty semínka ještě, ty jsou, ty sou. Mm -hmm. No tak když to dá člověk celý, tak ho, tak, ho čekají samozřejmě i ty semínka. Já mám z toho rozhovoru takový vlastně, že nevím, jaký z toho mít pocit, protože normálně, když člověk někde odpovídá, tak se na to soustředí. Hmm. A tady tím, jak k tomu je to pálivý jídlo, tak je to těžké se soustředit. Samozřejmě na druhou stranu člověk se tolik nehlídá, takže já nevím, občas mu ulítne nějaký zprostý slovo uh, nebo řekne něco, co by normálně neřekl. Ale odpovídá taky, dostručně. a, ale taky odpovídá dost stručně, protože právě vždycky, jak to pálí, tak se chce třeba napít uh, mníka, nebo, nebo si dává pauzu. Tak vůbec nevím, jak, rozhovor z toho vyleze, sám na to budu zvědavej a doufám, že se to lidem bude líbit. Můžeme začít, nebo říct nějaký ten začátek, jak to probíhalo, určitě nebudeme říkat, jak, jak proběh ten konec, ale začal ten závitek, který má být jenom na uvítanou. A já jsem si teda popravdě myslel, že ten závitek nebude pálit jako vůbec. Tak musí to být, je to vstupní prohlídka, mm -hmm. vlastně má, má nějakých prostě, kolik má? 50 nebo 150 tisíc co, ten závitek? No. To nevím. Podle mě to Já si... Myslím, nejsem si jistý, teď si nejsem jistý, buď to padem, nebo stopade. Něco takového. Mistr už... může, může do komentářů napsat, kolik a to už je závitek. podle mě jako, že to pálí, ale podle mě to je takový to pálivý jídlo, který si dáš, když si dáš něco pálivého v hmm. restauraci, tak takhle to jako pálí a spousta lidí už u toho děla, ah, Jakože to je konec. Ale vlastně v, taj, v, rámci tady toho pořadu je to jako vstupní prohlídka, no. že ty to připraví na to, co přijde potom. Jo, tak to už člověk cítí, jakože chce jak to pálí. Pak bylo teda to ten první kousek masa, pálilo to, OK. Druhý kousek masa, taky to nějak pálilo, ale pořád se dalo. No a pak přišel ten třetí, teď nevím, jestli to byl teda druhý nebo třetí, mě už se to trošku splývá. Třetí, třetí celkově nebo třetí z těch mas. Třetí. To nevím. No, to tak prostě, třetí. to je jedno, dělejme jakože třetí. No a to teda začalo čertovsky pálit. To jsem si říkal, jako, že mi uhoří huba. A ve chvíli, kdy jsem věděl, že tohle jsme třeba v půlce tak to jsem měl jako velký Neviděl obavy. Konec, no. no, jestli se vůbec dostaneme k té papričce. No, tak to byl jako velký skok a to pálilo jako děs. Pak to čtvrtý, to teda to mě nějak nepálilo. To nevím, jestli ještě se moje půsa spamatovala je to, to z toho to, předchozího. Jo. To jo, to zelený. To zelený no, to tak bylo to v pohodě. To mi přišlo, že že nic. No. Pak přišla jedna, ta byla hodně zákeřná. Ta byla začátku taková sladká, kdy jsem si říkal, a, to zase nebude pálit, mm. to bude dobrý jako ta zelená. No, a pak měla pozdní nástup. Takže na to bych si dal v normálním životě docela pozor, protože kdybych no, si tím potřel maso, orosí, no. tak, tak by to pak mohlo být, uh, jakože by si člověk řekl, hele, ta nepálí, ty si dám víc, no tak pálila, pálila potom dost, no a pak nás čekalo to žebírko a to taky hodně pálilo, no a, a tím asi skončíme. Tím skončíme, no. S námi musíte vidět, jestli jestli jsme se dostali dál nebo ne, to se dozvíte, až vám to mistr Kubelík pošle, pošle do éteru. E Eva Kubelík píše, že, což je 56 uh, 56. Jo, okay. Dobře, dobře. Uh, otázky tam byly zajímavé. Petr byl, Petr byl Petr připravený. Rozhovor byl skvělý, že to, no tak, byl, že bylo no super. No tak, a... tak, to jsem rád, tak tam, to, že je skvělý. To, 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 to jsem vládě. rád, že že Petr má z toho dobrý pocit. Já já asi jsem se tolik nedokázal soustředit na ty otázky a pak, až si to pustím, tak vlastně uh, budu jenom souhlasit. Otázky byly zajímavé, bylo to skvělé. bavili jsme se třeba, já nevím, o Jardovi Jágrovi nebo o Leošovi Marešovi, o, naši, strašně moc o, na, o našem těma. dospívání nakladně, jak je kladno drsný město. O mých vadách, neduhách. O atletice. Hmm. možným. Bylo to zajímavý. Takže taky si těším, až, až to vyjde a jsem na to hodně zvědavý. Určitě, až to bude venku, tak tady uděláme promo, ať tam všichni běžíte. A já jenom já mám Sám. hlad, jak o tom mluvíme. Jako ne, že bych chtěl úplně něco jako pálivýho, ale dal bych si třeba nějaký třeba žebírka v nějaký marinádě. Trochu, trochu třeba chce. mm -hmm. Nějakých třeba 100, 100 tisíc záu. Jenom tak jako, aby to trochu pošimralo a... Mm, neměli jsme se o tom bavit, protože my jsme teď jedli salát, než začalo natáčení. A ten je, je, to, je, to, je, to, sice zdravější, ale víte, že on to zelí a tady ty věci, on to hmm. moc nezasytí. No. no tak uh, vlastně Petr mi dneska psal, uh, ty si říkal, že to by taky, já jsem ho ještě dnes těch odpovědět, tak můžu to říct možná také veřejně. My tak... takhle, no. Petr se ptal, uh, jak jsme na tom byli druhý den. Jako to, když jde člověk druhý den na záchod, tak to samozřejmě cejtí, ale co jsme se v oba ještě shodli, tak nám to docela rozhodilo žaludek. Mě strašně bylo. strašně, hmm. já jsem měl úplně křeče a já jsem, hned ten den, já, to, ne, to nebyl druhý den, to byl ještě ten den, já jsem přijel a měl jsem vlastně doma jako grilovačku, že jsem přivezl poprvé do našeho nového bytu babičku a, a dal jsem si s ní kafe a to kafe normálně jako dráží žaludek, že, Taky, jako, že a to mě začalo strašně bolet a měl jsem fakt jako 15 minut úplně křeče, že jsem byl předkloněný, a jenom jsem čekal, až to přejde a říkal jsem si to debilní kafe, prostě co jsem to zase udělal, to mě mělo dojít. A pak už jako v pohodě, měl jsem takový jako dloubání. No a na záchodě to člověk prostě si musí počítat. No. Mm. no taky bylo zajímavé, že Petr ten den netočil rozhovor jenom s náma, ale pak s dalším hostem, který tam přišel po nás. Takže respekt, že zvládá také dva rozhovory. A taky respekt teda tomu dalšímu hostovi, který tam přišel, protože ani nebudu říkat jméno, ale byla to pani třeba ve středních letech, taková hezky oblečená v kostýmku. A říkal jsem si, jestli ví, do čeho jde. Jestli, jestli taky bude dávat takovou tu pálivou variantu a na ten rozhovor jsem zvědavej teda. Mm, mm, na no to já taky. E, druhý den to pak bylo už v pohodě, jako já jsem to čekal horší, čekal jsem, že prostě mm. několik dní e, prostě ty papričky budou cítit, ale ale vlastně jenom ten jeden den a druhý den už jsem jako byl úplně v pohodě, úplně jo, v pohodě. Jo, jo. Čeho jsem se teda strašně bál, protože jak mě byl ten žaludek, ty jak jsem měl ty křeči a dlou, dloubalo mě tam tak jsem si právě myslel, že to je tím, jak jsem to rychle polikal. A jsem, jsem se tak jako říkal, no, možná jsem fakt měl to v tom rozhovoru vydřet víc to pálení v puse a nelitovat toho teď. Ale co jsi ty říkal, tak vlastně to bylo zhruba podobný. No. Jo. A ty si to podle mě nějak extra rychle nepolikal. Tak Já to, jsem se jako snažil právě to vždycky co nejrychleji polknout, aby mě to co nejméně pálilo v té puse, ale i Petr mi říkal, že to je horší, že se jako to teď přežiješ, líp trošku, ale večer a druhý den to bude jako horší, což asi, asi jako... Nebylo to tak hrozný, ale nebyl to úplně do dobrý zážitek, který bych si chtěl jako v dalším týdnu zopakovat. No. To ne, to ne. My jsme tam měli i k tomu mlíko. Mlíko je samozřejmě fajn, když ho máte v puse, ve chvíli, kdy ho spolknete, tak, tak je to to samé jako předtím. To mi přišlo, že fakt pomáhalo jenom, když, když jsem ho vyloženě pil, mm. pak, pak to bylo jako to samé. ale možná to pomohlo pak v tom žaludku, že se to trochu neutralizovalo. Každopádně rozhovor, co jsme slyšeli od Petra, tak by měl být přibližně tak za měsíc, tak se máte na co těšit. Upíklý, a, a, už se na to zjede, až to bude venku. Důležitá informace, když vás tady tak všechny hezky máme, právě začaly, no právě teď ne, už minulý týden začaly, nominace na Křišťálovou lupu roku 2021, na tuhle tu anketu, tuhle anketu, kterou jsme v kategorii podcast roku minulý rok vyhráli, což bylo super. No a jak se sluší a patří, tak bychom to měli taky obhájit. Obhájit je obháj, vždycky obháj, těžší, protože já vyvenu nějaký tlak. Teď aktuálně můžete nominovat vaše oblíbené projekty v různých kategoriích. A pokud se na nás pravidelně díváte a máte nás rádi, aspoň trošku, tak můžete nominovat nás v té anketě, teda v té kategorii podcast roku. Já vám tady vhodím takovýhle banner, který jsme dneska spatlali. A pokud se podíváte, je to, je to v popisku odkaz nebo ne? Není. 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 Nevadí, ale tak. Když půjdete na. Potom tam bude. Pak ho tam dáme. A Pokud když se díváte budete na křišťálovou lupu, dáte to go, do Google nebo normálně, tak, tak to tam najdete. Můžete nominovat samozřejmě i další projekty v jiných kategoriích. Třeba bych dal jeden tip. Uh, myslím si, že je tam kategorie video projekt roku, něco takového, no, nebo on online video. Zase nás. Tam tam zase nás, tam zase třeba projekt Vize by se hodil do, do téhle kategorie podcast no. roku u kulatého stolu a, a osobnost. Uh, já nevím, kdo by mohl být na osobnost. Třeba Mr. Kubelík by mohl být na osobnost, Mikýř by mohl být na osobnost, Standa. Nebo, nebo Objev roku, něco takového. No. Tam by mohl být Mr. Kubeloš. Hmm? Je, to, je to pravda. Na podcasty vlastně to nemám, může být Standa, ani Kubelík, protože. Nebo podle toho, co to bylo minulý rok, tak to muselo být, být na audio platformách. A tak třeba osobnost roku. Děkujeme Luce za odkaz, který tam hned čoupá, protože. My jsme na ní Díkujem, zapomněli. Díkujeme. A budeme rádi, pokud nás teda nominujete. Nominace je jedna věc, tam se nominuje 10 nejlepších, tuším. 10. A pak někdy od září do listopadu snad se bude uh, hlasovat. A tam pak vás budeme trochu víc asi spamovat a prosit a já nevím, co všechno, abyste pro nás hlasovali. Pokud se tam, tam dostanete. Pokud, pokud dostane, samozřejmě, pokud, pokud se, nás tam nominujete. Pokud nás, pokud nás nominujete. Důležitý, proč bychom to rádi vyhráli nebo aspoň byli vlastně na tom předávání, protože minulý rok jsme o to přišli. Byl covid, uh, my jsme nemohli být na předávání, muselo to být také online. No a druhý důvod, samozřejmě jsme dva. Teď tady máme jednu křišovou lupu, o kterou se musíme přitahovat. Vždycky jeden týden jí má Patrik doma, a pak druhý týden já. A už je taková jako vonošená tím, jak furt jí nosíme a střídáme. Tak no, dostane tu vonošenou, ale Co? necháme přeleštit. Necháme přeleštit a, a, pak, pak to tam. Tak budeme rádi, když, když nám tam hodíte hlas a, a pak, to, to třeba spoště oslavíme. Přesně tak, přesně tak. Uh, no, tak uh, to jsme řekli asi všechny ty věci, takový ty pracovní, kteří vždycky na začátku vyplňují ten úvod. A teď se asi můžeme vrhnout na některé z témat, které jsme si pro vás připravili. Dávám ti slovo začít. Tak, já tady mám jedno téma, kterým teda rád začnu, protože už jsem na něj zapomněl, respektive na něj nedošlo, nenašel se na něj čas, už dva předchozí streamy. Je. Takže to je nějaká tři týdny stará informace. Každopádně vlastně to ten obsah, tam hlavní myšlenka je vlastně úplně jedno, že je tak jako zastaralá v úzovkách. A to konkrétně mě před těmi třemi týdny teda zaujal uh, titulek, že ceny nemovitostí ve Španělsku uh, jsou zhruba na cenách nemovitostí třeba v Brně. Respektive 3 plus 1 u moře, takhle znělo ten titulek, za cenu bytu v Brně. Což mě celkem zaujalo. Záleží uh, jakýho bytu. Samozřejmě, samozřejmě. Lucka, Lucka o tom může vidět, protože protože ve Španělsku má nějakou nemovitost. A uh, ty ceny se pohybují od 840 euro až zhruba uh, za 3300 euro za metr čtvereční. A uh, Což je celkem velký rozptyl, ale samozřejmě záleží na lokalitě, záleží, jak je to letovisko těch, těch, bytů, respektive těch nemovitostí u moře bude určitě míň a budou dražší, ale prostě dají se za 840 euro za metr čtvereční najít právě nějaké nemovitosti i u moře. Tahle uh, uh, ta cena není úplně tak jako finální, protože většina prý těch, těch míst, které se dají takhle jako levně v fouzovkách koupit, jsou takzvaný kondominium, kondo, což je takový to, kde ty si sice reálně koupíš tu nemovitost, ale musíš platit za spoustu služeb v tom rezortu nebo v tom v té budově, která vlastně, kterou vlastně nějaká soukromá společnost. A my jsme to třeba v Americe viděli, zažili jsme to, že tam byla posilovna, bazén, výřivka, pak nějaké ještě další sauny a takové jako wellness věci, který zároveň právě patří k tomu rezortu. A vy ačkoliv je třeba nevyužíváte, tak za ně stejně musíte platit. Je tam i úklid společných prostor, garáže garáži a všechno možný. Takže ono, ta cena nízká tak za tu nemovitost se pak vykompenzuje možná tím, že měsíční náklady budou mnohem vyšší, než jenom, že platíte nějaký energie a nějaký jako fond oprav nebo něco takového, co se platí u nás. Ale reálně se to pak může jako vyšplhat na, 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 prostě jako mnohem víc peněz. No a co je taky zajímavé, a to mi přijde vlastně jako mnohem zajímavější, než vůbec ta informace, kterou jsem říkal, je to že to jsem se tam dočet pak jako někdy úplně jako meziřádky že ve španělsku je zákon že když neobýváte byt a nikdo se vám v něm usadí, nemůže ho z něj vyhodit Může se tam zřídit i trvalé bydliště. Jedná se o takzvaný squatting, jako, který je známý po celém světě, ale tohleto slovo se ve Španělsku nepoužívá, používají uh, slovo okupa. No a v Nizozemsku, když jsem pak jako pátral dál, je to stejný. V Nizozemském právu je schváleno, že pokud je budova nepoužívaná po dobu 12 měsíců a její vlastník nemá urgentní potřebu budovu používat, jako například nájemní smlouvu začínající příští měsíc, tak je možné budovu zabrat. Prvotní průnik do domu je ale brán jako vloupání, takže když toho člověka chytíte tu chvíli, co se tam jako vkrádá, tak je to brané jako vloupání a normálně můžete zavolat policii, že no takhle. Ale pokud ho nechytíte přímo v tu chvíli, kdy tam leze a chytíte ho tam jako až druhý den, když už bude natahovat záslony, tak už prostě to je braný jako, že ji zabral a že je, je to, má na to právo. No a, a policie může skvot zatknout, v tom případě, když je, když je nahlásíte, že se tam právě teď vloupávají. Pokud policie najde skvot v budově spolu se stolem, židlí a postelí, v závorce formální důkaz, že tam opravdu bydlí, vztahuje se na ně zákon na ochranu podnájemníků před vystěhování, Právo na bydlení. Po zabrání budovy je možné poslat vlastníku nemovitosti informativní dopis a pozvat policii k inspekci. Často následuje soud s majitelem, u kterého mají skvotaři šanci vyhrát tak na 10%. Jo. Ale reálně, pokud prostě nezačne ten soud, tak uh, prostě tam můžou bydlet a můžeš je jako nějak, uh, můžeš, můžou tam prostě uh, být. Nemůžeš je normálně vyhodit legálně, dokud soud nerozhodne jinak. Což je strašně zajímavý? To bych chtěl mít teda nemovitost bych... nizozemskou. No, a kterou třeba nepoužíváš. No? Hmm. To, to je jako dost pravděpodobný. By to tady v Praze, tak těch nemovitostí, které se tady nepoužívají, to je, těch je tady je dost. To hodně, no. V Anglii je to tak, že musí být ta nemovitost nepoužívaná 12 let, aby, for, aby legálně patřila squatterům. A v Německu, Dánsku jsou to vyloženě čtvrtě, které jsou jako skvaterské. v Německu je to Kreuzberg a či Kristiania, to je v Dánsku, to je známa, o tom to je se točit. To je rozdíl 12 měsíců a 12 let. Spíš si říkám, uh, jak se to jako dokazuje. Že to je 12 měsíců nebo 12 let opuštěný. Kdo no, ví, kdy si to naposledy... Tak možná je jako... nějaká poslední snájemní smlouva. A ty můžeš říct, že si tam bydlel sám. Tak poslední účet do energie, nevím. Asi hmm. se to dá nějak, jako, dá nějak udělat, no. Protože když to je jako neobývaný, že, tak prostě tam máš odpojenou elektřinu většinou. A, a, nebo nemusíš mít, ale... No, je to zajímavý. A ty, jako překvapilo mě, že, že jako v mnoha evropských státech vlastně to jako je legální squatting, protože u nás je to taky strašný problém. A vlastně u nás takovýhle zákon, zákon žádný není, ale pamatuješ na, na to, na, na kliniku, kdy to byl strašný problém ty lidi mm. jako vystěhovat. Ačkoliv prostě tam byli nelegálně, kupovali to, tak jako vystěhovat ty lidi vůbec nebylo jednoduché. a vždycky na to pak museli jít jako, uh, prostě silou a já nevím, čím možným, a aby prostě ty lidi dostali. A ty lidi se tam za do poslední chvíle držejí zuby nechty na střechách, na komínech a dokud prostě poslední tašku nerozeberou a z toho člověka uh, dolů, tak, tak prostě neodejdou. No. Mm. Jo, tak jako... Podle mě tohle to není řešení. Samozřejmě to, že je tady spousta budov, který chátra, je, je škoda, mm. ale není řešení, že se ti tam nastěhuje někdo, mm. kdo mm. Prostě nevím, s, s tou budovou nemá co společně. tak je škoda, že se tady prodal nádraží na Vyšehradě vlakový, který je jako mm, nádherná má, budova nebo byla a teďka to chátrá, ale tak to prostě stát to ne, neměl jako prodávat. No. To je základ toho, že stát prostě. by se neměl zbavovat takových nemovitostí, obzvláštně pokud to mají nějakou jako minulost. No, takovouhle historickou hodnotu. No. Uh, no a je to zajímavý. Já vlastně jednou jsem měl možnost se bavit s jednou stačnou, která asi byla anarchistka, předpokládám, nebo se tak jako za ní vydávala. Já jsem vůbec vlastně o squatingu předtím neslyšel, když jsem se s ní tenkrát bavil a ona mi to jako vysvětlovala, že to je prostě protest proti drahým nájmům, drahým bytům, že si mladí lidi nemůžou dovolit nemůžou dovolit jako solidní bydlení v rámci v rámci toho, jak je to všechno drahý. A že tohle to je prostě určitá forma protestu. Já tomu rozumím. Na druhou stranu žijeme kapitalistickém světě, kde, uh, kde prostě máš nějaký soukromý majetek a určitě by se ani těm lidem, který by něco vlastnili, nelíbilo, že by to využil někdo jiný. Plácnu, zaparkuješ na týden auto a někdo ti s ním bez dovolení bude jezdit, protože řekne, stejně, že to týden nevyužíval. Mm. Tak by se ti to nelíbilo. Taky ne. Prostě, no ačkoliv by ti ho pak třeba na konci vrátil, jo? takhle fungují ty půjčovny a to dobrovolně se toho auta vzdáš, respektive dobrovolně ho půjčuješ kdyby se to nevěděl, tak taky bys nechtěl, no. Jdeme na další téma. Teďka řešili jsme, nebo často tady řešíme YouTube, tak na YouTube se teďka rozjela, nebo rozjela, ona spíš přešla z televize show z věštkyní, kde hmm. už vždycky byl problém třeba na Barandově, Janek o tom kolikrát točil, nám o tom psal teďka jeden divák, že bychom to tady mohli probrat. Já jsem pak viděl, že i Janek to sdílel na Twitteru, že na to lidi upozorňoval. Na YouTube figuruje teďka věštkyně, která se jmenuje Jana Demeterová. Vysílá živě, skoro každý den, nebo co jsem koukal, tak obden. A docela se najdou i lidi, co jí tam pošlou donate za to, že jim vyloží karty. A funguje to tak, že nevím, pošleš 50 korun, ona ti vyloží jednu kartu, pošleš 200 korun, vyloží ti víc karet a teď ti začne říkat, co ti třeba čeká. Ty se jí zeptáš, jak to vypadá s mým vztahem. A Snad, já nevím, jestli chce... Ona náhodně, já tam vidím, že... Ona ani tam prostě na dá, karty ani. dá karty, řekne, že to bude skvělý, že tě čeká zářná budoucnost a nemusíš se ničeho bát. A to je jeden způsob, že pošlete také něj. Druhý způsob je, že tam zavoláte, kde cena je v českých asi 70 korun, ve slovenských 2 eura, což jsem si říkal, Slováci to mají levnější, proč? Ale tak asi asi nějaký asi plus, minus, plus minus přepočet. A... Je to, je to zajímavý, jsem zvědavý, jestli se to nějak bude řešit, jo, na, v televizi se to řešilo, nevím, na YouTube, jestli někdo, třeba Janek, do toho bude víc šťourat, ale je zajímavý, že tam má napsáno, že nevykládá jako o zdraví. To tam má napsáno, jakože zdraví nebude... Má jako... nějaké morální hodnoty. To jsem chtěl říct. Prachy jsou prachy, ale má tam určitý morální hodnoty. Možná kdyby si poslal donate za liter třeba, jak ti vyloží i i, i, co, i co se ti stane, jako třeba, já nevím, kolika se dožiješ, nebo takhle. Ale překvapilo mě, že, jako, nechci říct, že to jdou tolik lidí, ty, nějaký ty záznamy mají jako třeba stovky schlednutí, ale, ale viděl jsem screeny, že tam lidi docela jako donaty posílají. Nevím, no, doufám, že, že pak podle toho nějak nemění razantně svůj život, podle tady vykládání z karet, ale tak to je, to je jako všude. Já nejsem člověk, který by tady tomu věřil, Nikdy jsem u věštkyně nebyl, možná tady někdo, kdo, kdo z věštkyní má třeba dobré zkušenosti a, nebo s vědmou, ale já, já, jsem člověk, který tomuhle nevěří a přijde mi to jako s, s kem na lidi. Zase na druhou stranu oni to posílají dobrovolně, ty příspěvky. No tak ono taky, že jo, obecně s kem neznamená, že že to je dobrovolný, ono... Jasně, když, no, když ale... Když budeš jako někam na nějaké takový ty promo akce, kde ti, kde ti nutí hrnce, tak taky pak dobrovolně se jako koupíš, jo. No, ale, tam to právě ale, není moc dobrovolné. No, pokud nebereme takový ty extrémy, že ti se berou občanku a takhle, jakože... No. Tam je, to vlastně, tam je právě velký nátlak. Oni, na tě, tam je to nátlak, ale jako... Neřeknou ti, že musíš, jakoby. Oni prostě ti to no. jako nutí. a... Já, já to, jak když jsem viděl ten dokument hmm. třeba od Sylvie Dimákový, tak to, takže že musíš. No. no, to jako tam, tam ty praktiky jsou. Tak to bylo asi dostal. na to nejhorší. No. Já jsem já jsem jako nemyslel. Nebo takový ten týpek s vysavačem, za ti přijde domů vysávat a nutí ti vysavač za 120 tisíc, prostě, co ten, byl u nás, takhle. Tak? E, jo, jo, to bylo zajímavé. No. A to a, a taky, to, to jsem to nikdy neslyšel. Prostě, to, a to, bylo, a to bylo jako, že přišel týpek, zazvonil? Uh, bylo to na doporučení, hmm. protože on už byl u někoho před náma a ta, ten člověk prostě, ty na konci vlastně toho když ti předvede ten vysavač, tak musíš vyplnit nějaký dotazník, kde doporučuješ další lidi, kterým by jako měl přijít. Vyži... Takže někdo doporučoval nás, on nám zavolal, jestli může přijít, že nás prostě doporučá ale a tahle, hmm. že nám předvede prostě vysavač, že nám doma vysaje a ukáže nám, jako prostě jak, jak to vysává, a když budeme chtít, tak se koupíme, když ne, tak odejde. Přišel týpek, prostě začal tam vysávat, ukázal, jak to krásně vysává. Samozřejmě, dobře to vysával, hezký. Tak víte, jak nasadíš punčošku na tu rouru, vysáváš a pak to vyndáš a ukážeš plnou tu, tu punčošku těch věcí. Ono z toho hlaský filtr, jo, jo, A ukážeš prostě, co všechno jako tam ten člověk má za bordel. Trochu ho tím schodíš, ale zároveň on potřebuje prodat ten vysávat, jo. No a, a také tam vysává, vysává a třeba hodinu a půl, dvě hodiny prostě fakt jako vysával a furt něco mlel, mlel. A pořád jsme se ptali, no a kolik stojí ten vysavač? A k tomu se dostaneme, počkej, já první tohle. No a po těch dvou hodinách teda nakonec mě vypadlo, že stojí 100 tisíc ten vysavač. 100 tisíc. A to bylo, to mi bylo třeba 10. 100 tisíc. Když mi bylo 10, to znamená před 20 lety. Před 20 lety stál 100 tisíc ten vysavač. Tak to si nemohl nikdo koupit v té době. Nikdo si ho koupil. 100 tisíc. No počkej, počkej. On si řekne, že ten vysavač stojí 100 tisíc. A já nevím, co to bylo ani za vysavač nějaký. Možná A jo, to, zná. Znal... je normální. Rainbow, cena. jo, Rainbow vysavač, to bylo ono. Hmm. Prostě 100 tisíc říká, že stojí normálně. Jo. Ty řekneš, no to je pravda, drahý, bla, A on, on, něco jako, že, no, dobře, dobře, tak víte, co, prostě vás doporučá tohle, tohle, tohle. 70, prostě. Jako, a jde mm. prostě dolů, jakože speciální jako cena, že během, během 10 minut se rozhodneš, tak 70. No a to zase prostě fur hodně, prostě na to člověk nemá, že jo, tohle. No a pak vám přišel s, děl, s nějakým, že ten nástavec, který je k tomu vlastně úplně jako potřebný, který bez kterého nemůžeš vysávat, respektive bys mohl jen vysávat tou drůbkou, že, mm. že to nemáš ty kartáče mm. a takhle. Takže ten sám stojí jako 10 000, ale že ti ho dá zdarma a že, ti ho dá k tomu zdarma teď hned, když si to prostě koupíš. A samozřejmě ne. Takhle podle mě se dostal třeba na 60, na 50 tisíc. Ne, nekoupili jsme ho. Tak jo, on tak dobře, tak teda jako ne, nasranej, že jo. Tak vzal formulář a říká, ještě mám pro vás šanci, uh, že ten vysavač získáte zdarma, když máme tady pět pozic, prostě na které vy napíšete jména svých známých, které doporučujete. Když člověk, který ho napíšete na první pozici, si od nás ten vysavač koupí, by ho dostanete zdarma. Když člověk na pozici 2 uh, si to nechá předvést, hmm. tak dostanete, nevím, voucher na tisíc korun. Když člověk na pozici 3 u nás začne pracovat, dostanete bonus 50 tisíc. A takovýhle úplně prostě takovýhle podmínky tam byly. No a my jsme to tam nějak jako naházeli, náhodně volili jsme tím známým, my jim to nevadí. Oni řekli, že jo, takže si to nechají předvést. No a jedna naše známá pro ně začala pracovat, ale nebyla na té pozici, zrovna, prostě kterou, která hmm. měla tomu jako odpovídat. A kdyby jsme já nevím, dali o jednu pozici veš, tak byste takhle Tak jsme dostali, tak tak dostali třeba 50 tisíc nebo něco takového. Já si myslím, že byste. Možná byste ne, možná ne, a tvrdil to. Hmm. Každopádně ona pro ně začala pracovat, a pak sama ona předváděla také ty vysavače. A já nevím, možná tak asi dlouho tam nevydržela, protože v životě jsem neviděl, že by to že by jako nějak o tom mluvila, že pro ně něco dělá. Ale vím, že ona jako pracující pro ně, Dostala ten vysavač s nějakou jako velkou slevou, snad plácnu třeba teď za 40 tisíc, mm. a že jí to jako odčítali z platu, já nevím, jestli viděla 20, taky jí jako každý měsíc třeba pětku odečetli a, a jako spácela vlastně. Mm. Takže další skem na toho člověka. No, protože ten vysavač podle mě neměl hodnotu ani já nevím, 10 tisíc, nebo dejme tomu max 10. Jo. Jako vypadalo to, že je výkonný, ale já si myslím, že je to takový, to, že vysává on, je to výkonný pak bys to, si to koupil, dostal, dostal bys to na první vysávání a zjistil bys, to, že to má poloviční výkon, než ti on reálně ukázal. A... Jo, no, pamatuju si to, jako, jako kdybych to měl v živé paměti, jak nám tam, tam ten týpek vysával ten perský koberec velký. Ale mě jsme se mi To hmm. vím, že když, má, když odešel, tak máma zavřela ty dveře a podívala se na mě a říká, aspoň nám tady uklidil. <laughs> tak tohle já jsem třeba nikdy nezažil. Jako samozřejmě hmm. znám, že jo, tady ty schémata, tady ten podobný prodej, který je ve většině vesnic zakázaný. To si, to nevím, si, si všimnul někdy, když vyjíždíš do vesnic, tak tam je tam malinká cedouka. Jo, podobný prodej. Podobný prodej. je tady zakázaný. Často to. no, no, tak ono je to skoro v každý no. vesnici, což jo, začal hlavně po tom dokumentu Šmejdi. Pokud jste ho neviděli, tak se ho určitě puste od Silvě Mákový, skvělý dokument, kde se... Teda ne teda přesně tímhle tím, ale spíš tím podvodem na důchodce, kde se jim prodávají ty předražený hrnce a tak dále. Zabavují občanky, tak to si puste ten dokument, ale tohle to jsem nikdy nezažil, nebo nepamatuju si to, že by někdo přišel k nám domů prodávat, prodávat vysavače nebo něco jiného, možná, možná si to fakt jenom nepamatuji. Někdo tady píše, že i teď na e 70k. Hmm. A, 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 a někdo, někdo píše, že babička ho v té době koupila a fungovala peckově. No, tak třeba to byla super investice. Nebo tady někdo, kdo, kdo tam pracuje a, a dělá, dělá promo. Ne, ale tak jako ta cena mi přijde šílená. To tisíc zavisavači, tenkrát za, před 20 lety, i dneska by to byla prostě strašná šlupka. A před 20 lety. To jako jestli nepřeměňoval to smetí na zlatý cihličky. Máma tak... koupila nakladně garzonku, když jsem se narodil, za 50 tisíc. Takže o těch 10 let později už měla asi jako větší hodnotu, hmm. ale... Wow, já nevím, to mohla mít třeba tenkrát třeba 600 tisíc nebo něco takového. Teď, teď má jenom byt a mohla mít vysavač. Mohla mít vysavač. Zase pokud je to taková ta věc, co si drží cenu, no. tak ho teď třeba za 100 pádě mohla prodat. no uhum. tak jestli se teď prodává za 70, no, tak... tak... Ne, no. Zajímavý, no tak vidíš, tak to jsem, to jsem ani nikdy neslyšel. To je rodičo, jestli vám nikdy týpek nevytával. No, tam. Zeptám, se. No, Máš štěstí, že jsme vás tenkrát neznali ještě, protože jinak no, mysl... my jsme vás tam napsali no. na druhou pozici no. a už by vám doma gruntoval. Ok, ok. <laughs> Jinak to můžu doporučit na Netflixu je dokumentární série, která se jmenuje Explained a tam je jedna, jeden z těch dílů zaměřený přímo na tady ty podvodný schémata, pyramidy, ponziho schéma a tak dále, tak nebo pyramidový schéma, jak na to se podívejte. Je to zajímavý. Já jsem koukal na ten kanál, když jsme se tak dostali od té paní, jak se jmenuje ta, co věští na YouTube? Uh, Jana Demeterová. Jo, jo, jo. Je to Romka teda a já jsem koukal na její, první videa, který tam dávala ještě předtím, než začala věštit. A to byly nějaké jako vlogy z toho, jak oni prostě doma žijou. A teď to za, zapíná vlog, pět minut tam na, na, co nastavuje, říká, už jak poznám, že už jsem live a takhle. A pak tam začne něco, jako říká, vítám vás lidi tohle. A e, prostě to tam oni tam grillujou, vařej, pak tam někdo hraje na kytaru. A prostě je to, já nevím, jestli mají tak špinavý objekt, nebo je tak zahulená místnost, A prostě tam je takový ten opar, taková tam mlha, hmm. A, vlastně podle mě to je spíš špinavý objektiv, ono se to, to často stává, že máš omaštěný od prstů. No ale je to vtipný, že takhle jako vlogovala. A pak podle mě si myslím, nevím jak to bylo reálně, ale moje teorie byla taková, že ji někdo poslal na ten živák live uh, donate. A zjistil. A, a. Mhm. tím bych si mohla vydělávat. A, když tady, a co by tak jako smysluplnýho mohli lidi platit? A... ale zase je pravda, že oni museli, zřídit nějakou tu linku, že na kterou... No právě, já si říkám, že, že to, to, není úplně... To lidi. není, ne, to není úplně jako, že podle mě v tom jde sama, tam... No hlavně jsem viděl, že tam má no, docela do moderátorů. moderátorů no. A často se tam děje, když na to koukáte, tak uh, najednou tam moderátoři začnou psát stop, nepocílejte peníze, teď, teď nic, teď třeba pauza na cigárko, že si dává cigárko no. a teď se věštit nebude, teď je klídek, teď žádný peníze a pak zase můžete, můžete posílat. A já si říkám, jestli to je vložně jako, že dejme pauzu, dejme vydechnout a nebo jestli to je, že prostě tam mají nějakou tu bránu, která má nějaký limit a prostě oni... Teď už vědí, ne, že to nesmí nic posílat. podle mě je to i nějaký jako psychologický, jakože, že si musíš počkat na to, až budeš moc poslat. Jako jo, že tam... Jo. Ale že jako já to... ale, jako popravdě, těch donatů jsem tam tolik neviděl, naštěstí. Stovkový jakoby pár jsem jich viděl, no. ale... Ale... Povidíme, třeba, třeba to pak bude velká youtuberka tady a... Lidi tam si budou nechávat věštit svoji budoucnost. Snad ne snad Myslím si, že by se dal točit i lepší content nebo dělat zajímavější live streamy. Uh, no, tak to jsme probrali tohle. Tady lidi píšou ještě k tomu, k tomu vysavači, že léta jeho měli ve firmě a fungovali dobře. Jo, ten dokument tady Kuba se ptá, uh, se jmenuje Šmejdi. Jo, jo, uh, no, that's all, that's all. Viktor Švář píše, u nás byl Zeptr, Herbalife a jeho věsti. MV byl ještě tenkrát strašně takový to... Envy, no. Že si skoupil tu kosmetiku a pak to dalším kamarádům a, a, na tom v samém principu funguje i Avon. A ten podle mě docela jako běží furt asi. To si pamatuju i z dětství, že byly takový ty Avon Lady. Avon Lady. Vždycky, Avon Lady, no. co děláš? Já jsem Avon Lady. Hmm. No. A MV byl vlastně něco podobného, akorát na takových těch koncentrátech, že si skoupil šampon, který byl prostě mega silný. Hmm. Kdyby to spálo hlavu a pak ty jsi to rozředil do 400 krabiček a to, na tom si vydělával. A je vždycky problém, když tady ty přeprodejce i tam jsou nuceni jako si sami nakoupit jo, to zboží za mm -hmm. x tisíc, aby mohli... Tak to neprodává. Je to, no, ten dokument. No, ten na, na byl i jeden těch. film, Tyjo, jak se to jmenovalo? Jak hráli z kořápky, bolek polívka, bydleli na lodi české. Jo, a, možná, počkej, promiň, Jakub se možná ptal na ten na Netflixu, ten se jmenuje Explained. Je to... Jo, je tam několik dílů, každý na jiný téma. Možná poprosím Lucku nebo někoho, jestli tam hodíte odkaz. Jestli se to dá tak na Netflixu, možná na Česofer do to najdeš. Jo, promiň. No, já přemýšlím, jak jsem film jmenoval. Český je film, hraje tam Bolek Polívka, bydlí někde na nějakém housebotu, myslím, nebo v karavanu. Hrajou z kořápky, jakože oni furt je taková rodina, co nemají moc peníze a snaží se jako vyhandlovat vyhandlovat jako nějak jako škváru někdy a hrajou právě skořápky, podělávají, nebo podělávají ty skořápkáře možná nějak tak. A, a vím, že se tam často mluví o MV, že tam někdo v tom dělá. A teď myslím si, že to bylo jako product placement. Jo, nevím, tak to, to mi nic neříká. Někdo to určitě napíše. Mm. U mě dobrý, u mě dobrý se to. Jakože právě hlídá jeden, víš, Je u mě dobrý. Na, na, ty skořápkáře. Díky. Jak ty lidi pamatují všechno? Mě že ty lidi mají zmáklý úplně všechno. No. Tak když teďka kouká tisíc lidí, tak vždycky někdo se najde to... no, někdo. Jasně, no. Super, tak už to tam píše takových lidí. Ty věda. hmm. Mě je dobrý, no. No, budíš, já... no to je... Když, vždycky, když nás něco bude zajímat, tak se zeptáme na live streamu. A... Já si říkám, a... že my bychom vůbec si nemuseli připravovat ty témata. A no, prostě by nás tam něco... Z... Něco bychom si jako našli, co nás zajímá, jenom je to. A pak bychom se lidí a někdo nám to... Nikdo se vždycky najde, kdo nám to řekne. No tak můžeme jít na další téma, a to myslím si, že máme připravený oba, nebo nebo jsme měli nezávisle na sobě, a to je nová hymna SPD, kterou teďka slavnostně SPD představilo a složil jí, nebo nevím, jestli ji složil ale asi jo, ale hlavně ji zaspíval a byl na tom představení, na tom živáku i, i v tom videoklipu Petr Kolář. Který teda, uh, jsem si říkal, že když už je takhle tou hlavní tváří, hmm. udělá pro ně tu hymnu, tak je bude i volit, což on teda popřel, řekl, že není jejich volič. A že prostě si jenom zaspíval hezkou píseň. A písničku. prostě si zaspíval hezkou písničku, což teda, popravdě, já bych neměl jako nějaký problém s tím, že jim naspívá tu písničku, když je bude volit, že bude jejich volič, tak prostě každý ať si volí, koho chce. Já teda jejich podporovatel v žádném případě nejsem, ale... Umím pochopit, že někdo třeba je, že k tomu má svý důvody, proč mu SPD je sympatická, ale tohle to, že teda jim dělat takovou jako reklamu, stane se tou hlavní mm. tváří, schrábne ty prachy a pak řekne, ne, já vůbec se nepodporuji, nevolím je, prostě tu písničku jsem, se mi líbá, jak jsem to naspíval. Mě by zajímalo, co na to jako vedení SPD, Tomio nebo kdokoliv jiný, kdo to zařizoval, že to musí být no. i jim jako, že podle mě... Teď je otázka, jestli teda jako Petr Kolář prostě opravdu do toho šel jenom jako že biznisově, prostě že písnička, peníze a je mi jedno, pro koho to dělám, to je jedna věc. A nebo jestli viděl, že dostává čočku a pak si to jako rozmyslel a teď šíří vlastně něco, co třeba není pravda, nebo změnil názor. No dostává čočku. No to vím, no. no. A, teď, a teď jde o to právě, jestli jako změnil názor, nebo jestli opravdu to takhle zaměšil, že to bylo jenom kvůli tomu. Protože třeba já, kdybych si objednal takhle Petra Koláře, ať naspívá nějakou hymnu k místraně a on pak veřejně prohlašoval, já je nevolím a volit je nebudu. Tak to by se mi jako docela nelíbilo a myslím si, že bych i to si to jako určitě ošetřil nějak ve smlouvě, že nebude nějak jako hanit tu stranu mm. a rozhodně nebude, nemusí říkat, že nás volí a rozhodně by neměl říkat, že nás nevolí. Protože to mi přijde jako úplně protichudný názory a, a vlastně taky podle mě Petr Kolář se, jako, se jako, na sebe sype popel tímhle tím jenom. Že? No vypovídá to, že Vlastně udělá reklamu čemukoliv. Teda pokud je to je pravda, že je nevolí, a že pro peníze vlastně udělá de facto cokoliv. Já teda, já vím, že to tady jako nebo ani ne třeba na live streamu, ale sami to probíráme, že máme problém už jenom s těma influencerama, který vám zpropagují cokoliv a pak, když se třeba s nima bavíme někdy, nevím, že se někde potkáme nebo takhle a zeptáme se jich na tu věc, protože nás to zajímá, zeptáme se prostě třeba, nevím, tenhle ten šampon, prostě co propaguješ na růst vlasů, je dobrý prostě, jestli je dobrý, tak já bych si ho třeba taky koupil, ne, to, to, to nic nedělá, to je úplně k ničemu si člověk říká, ty varo, tak jako, tak teď už vím, že cokoliv ty, co budeš no, propagovat, přesně. tak je úplně jako, no už tomu nemůžu věřit prostě. A Petr Kolář je toho teda ještě lepším příkladem, protože ještě jako politika, což mi to mi přijde jako hmm. úplně jak extrém, jako dobře, když si koupím ten šampon, tak sice vlasy mi neporostou, ale, ale tak jako No, není to tak jako šílený, no, ale jako když takhle dává najevo a podle mě dává tímhle tím najevo jako nějaký politický mm. názor, což teda on to pak dementuje, ale přijde mi to prostě, že to o něm vypovídá, že pro peníze je schopný udělat cokoliv. No dřív uh, pro ně zpíval Eva a Vašek, se taky tenkrát s ním spojili. Tak, uh, a ti je volili, nebo to se neví? To, to nevím, to, se, to jsem, to už jsem jako nedohledával, to, to ne, to jenom vím, že jsem viděl někde v nějakém článku právě tohle tu informaci. A, um, u nich bych jako soudil, že, že to třeba ne to, že to třeba jako ani pak tolik neřešili a ani podle mě neschytávali možná takovou čočku, mm. nevím, nevím, nepamatuji no. Každopádně uh, pod hymnou SPD na YouTube jsou vypnutý komentáře. Svoboda slova. Na Instagramu Petra Koláře vypnutý nejsou, ale dostává tam čočku. No jo, že to mě okamura jako často, že jo, hlásá, že prostě svoboda přijímá. Je to přímá demokracie, ne? Hmm. Svoboda přímá demokracie, víš, teď mi to úplně... <laughs> Jsem nevěděl, jestli to není nějaká jiná strana. Svoboda přímá demokracie, svoboda slova, stop cenzuře a takové ty keci. A, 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 pak sám vlastně, nebo ne sám on, předpokládám, že to nebyl udělal on, ale jeho tým vypne na YouTube komentáře pod tak hezkou jako jak oni sami říkají. Takže to mi taky úplně jako do toho nesedí. Je vidět, že oni očekávají prostě negativní komentáře. A na jednu stranu, když něco produkuju, když něco vypustím, tak se za to musím stát. I když vím, že se to nebude třeba většině líbit. A prostě občas taky plácnu něco, co vím, že se třeba lidem v komentářích nebude líbit. A rozhodně to není to, že bych vypnul komentáře, nebo, nebo je tam pak jako banoval. Prostě je to můj názor a když se někomu nelíbí, tak ať mi řekne protiargument a, a, třeba má pravdu a třeba mám pravdu já. Hmm. Takže to mi přijde jako nonsens, ale hlavně vidět, že nevědí, jak fungují algoritmy YouTube, protože kdyby byli trochu chytřejší, tak vědí, že i ty negativní komentáře, které se tam budou hromadit, tak to video jede. tak bude jim to video nabídat víc a víc zhlednutí, protože YouTube to bude víc doporučovat. Ale palce nahoru a dolů tam podle mě jsou. Jo. Nevím, nevím. Nejsem si jistý. Jo, jsou. Já jsem dával palce Někdo tady uh, i psal komentáři, že to dobře rozebral Pavel Novotný, to, to jsem viděl. I na to reagovala na Twitteru Iva Pazderková, oba to tam jako taky vlastně odsoudili, že, že to dělá jenom pro prachy, což mm. jako hele, z tohohle je jasný, že buď je teda volil a pak, pak se podělal z těch blbých uh, reakcí, tak to otočil a, a nebo je nevolil a ani nevolí a prostě udělá cokoliv mm. pro prachy, takže kdyby za chvilku přišla jiná politická strana, která samozřejmě nepřijde, ale... Já bych sválně teď ho oslovil s nějakou politickou, jestli by prostě fakt to udělal. To by bylo strašně bizár. Kdyby najednou hrál pro, pro ODS. Pokud by se mu líbila písnička, tak jo. Možná ještě na tom jejich meetingu, to se asi změnilo. No, no, um, no. jasně. Yes, yes. Tam a, a viděl jsem, že někdo, někdo psal, teď nevím, kdo to byl, někdo to komentoval, že to byl jako vlastně reálně strašně dobrý marketing, že automaticky se zase o tom mluví, my tomu teď dáváme prostor. Uh, víš, jako negativní reklama, taky reklama, což vždycky platilo. Mm. Takže jako jestli to třeba nebyl jako celý záměr, nemyslím Petra Kováře, ten, ten, bohužel určitě jako takového nedomyslel, myslím si to, ale spíš jako SPD, že si řekl, jako, vlastně, najmeme někoho, jako, kdo to pak schytá? Ah, nikdy nevíš, nikdy nevíš. Tak jo, marketingový týmy jsou silný ve všech stranách. No uvidíme, tak jako teďka že jo, bude nová strana, která nabírá velmi, velmi těžký kalibr, protože tam bude nebo bavíme se o straně, která se jmenuje teda, myslím si volný blok? Volný blok, jo. Volný blok, která hnutí od Lubomíra Volného a tam součástí toho bloku by měla být nejen Jana Bobošíková, ale i Ilona Čáková, takže to si myslím, že to bude, to bude těžký kaliber teda a jsem zvědavej na jejich kampaň, jestli třeba Ilona Čáková jim naspívá písničku, to by mohla být taky zajímavá, už se ji nemůžu dočkat a uvidíme, no, protože jako sestava Lubomír volný Ilona Čáková, Bobošíková k tomu, uvidíme. No, ta teda Čáková by měla kandidovat za... V jeho moravském kraji, ale není jistý, že bude na prvním místě, protože tam má taky velkého konkurenta, a to je frontman country rockové kapely Camelot Roman Horký. Takže tam jako to bude hodně, hodně do toho zpěvu, založená, mm. založené hnutí, tak tam možná bude souboj nejenom o to první místo v jeho moravském kraji, ale i o, třeba o, ten, o tu písničku. Mně se líbil ten point, který jsem četl v nějakém článku, omluvám se, nemám zdroj. Otázkou je, jak je kandidatura Čákové, která má maďarské a rumunské kořeny dohromady s krajně pravicovou dělnickou stranou sociální spravedlnosti, se kterou se bude volný blok společně ucházet o hlasy. Myslím si, že to, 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 to vůbec jí, to, to neřeší. Ale to přijde takový vtipný, vždycky tady ty ironický, ironický, situace, které jako někdo třeba nedomyslí a, a nebo, se to, nebo, to, pak vyplaví na povr, že a Je pravda, že oni vlastně se spojují s dělnickou stranou, kterou vede Vandas. My jsme teda jednou měli tu možnost být na jejich přednášce, kdy jsme natáčeli. Chtěl říct tu čest, ale no, to, to, jsem, to, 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 jsem právě nechtěl tu možnost být na jejich přednášce, kterou jsme natáčeli do jednoho dokumentu a pak jsme se tam dostali do zajímavé diskuze po skončení, kdy jsme měli na opačný názor na určitá témata, které tam probíraly. bylo to zajímavé, byli jsme rádi, že jsme tam mohli, mohli přijít natáčet, i když jsme třeba už vlastně v té úvodní řeči tam na nás měli několik poznámek, protože to bylo v době, kdy jsme natáčeli na seznam, a už si tam párkrát do nás rapli, my jsme pak teda, když zjistili, co jsme natáčeli, tak vlastně říkali, že to se jim líbilo, černota, že vlastně mm. černota byla fajn, protože to bylo tady proti těm dealerům, co jsou, co jsou v centru, tak to, to se jim vlastně líbilo, ale že seznam je špatný a, a že vlastně to, co tam nějaké věci, co jsme říkali, tak s tím taky nesouhlasí, ale jo, tak třeba. třeba už. Pak za... tam měli docela dobrou, nebo ty si hlavně měl, Výměnu názoru ohledně katedrály Notre Dame. Jo, jo. Tom, jak byl tenkrát ten požár, to bylo taky zajímavé. No. Ale k tomu no, Uvidíte, třeba uvidíte v tom, všechno v, tom. v epizodách, které budou vycházet na projekt Vize. Um, no, tak uh, držíme Iloně pěsti a hodně zdaru. Ať ti to, to vyjde. No. No. Kuknem na Donaty, než se vrhneme na další téma. Podíváme se. Já jsem viděl, že Jimmy zase něco psal ze Švédska omlouvám, mě padla řasa do oka, musím vydrbat ven. Tak já dám ten na závěr, než si ji vyndáš, ten, co přišel Dobry, poslední. poslední. to v pohodě. No, okay. Já to tam pustím. Ještě podle mě nahoře si myslím, že jsme nějaký neto. Marek Lébl by měl být na řadě. Jo, tady. Pro vás, kluci na pivo, děkujeme Markovi děkujeme za Marku. stovku. To bude víc piveček. Mm. Pro každýho jedno. Jo, nějaký rozumný tady v Praze, kde, no protože třeba v lokálu, už je podle mě za 58, si myslím. Ani mi to neříkej. Pokud se nepletu. Ani mi to neříkej. A nejsem si jistý. Nudle. Přečteš to nebo tam přečíst? Já to přečtu. Nudle, děkujeme ti za donate. Čau chlapi, kdy bude konečně nová úvodní fotka. A držím palce v pokoření 100 000 odběratelů. Mimochodem, kde máte výstavku na ceny podcast roku. A, tak začneme od začátku, kdyby byla úvodní fotka, až se k tomu konečně dokopeme, máme to tam na naší stěně napsaného. My už jsme jednou fotili, ale. My už jsme jednou fotili a to by se nedíbilo, jak si tam byl ostříhaný. No protože já třeba znamená teď to mám, tak já se každý týden stříhám, abych prostě vypadal normálně, aby to vypadalo, že to je, že to je volba a ne, a ne, že mám prostě kouty a čelo až do půlky hlavy. Ale a prostě jsme se vyfotili, já jsem na vypadal, by, jak jsem řekl, že až příště. Znova. Tak ještě jsem se No, tak někdy se musíme sladit, že budeme oba ostříhaný a dáme to dohromady. Máš pravdu, už by to chtělo, tahle ta, co máme, je taková hodně retro, ale zapracujeme na to. Máme to napsaný a ještě, jak jsem to teďka připomněl, tak teda v oba zajdem. Ty teda se necháš doma ostříhat a já zajdu. No, já, já sám. Jsem ty se ostříháš sám, no. Tak, uh, Jimmy... Tři, tři, počkej, ty... tam bylo ještě víc otázek. My jsme, jistali, jsme, jistali, jsme, jistali. jsme zodpověděli jednu. Uh, tak povídej. To byla ta fotka. Pak bylo... Držím pásek pokoření 100 tisíc, uvidíme, kdy to můžeš se podívat, kolik máme. Doufám, že všichni, kdo nás sledují, teďka mají daný odběr, protože útočíme na 100 tisíc. Hmm. bylo. To není moc. To, to, není moc. Zbývá nám to, 200, 218 lidí, tak uh, teď nás tady je kolik tisíc, tak pokud je mezi váma ještě někdo, kdo nedal odběr. Pokud nemáte odběr, klikněte na odběr, protože nám chybí, jako kolik Martin říkal, 218. 218 aktuálně. Uh, mimochodem, kde máte výstavku na ceny podcast roku? Uh, cenu z podcastu roku máme ve skříni a křišťavou lupu máme taky ve skříni. Nemáme, nemáme tady žádnou výstavku. Třeba až nám přijde uh, YouTube button za 100 000 odběratelů, tak uh, něco vytvoříme, když už těch cen bude víc, ale uh, nemáme. Máme, máme to schované ve skříni, vlastně ani nevím, jestli kde přesně. Tam. Tam, někde. Tam. Ně, někde za kamerou. Ale nějak se to seko a nejde mi... Nefunguje mi kolečko myši, nebo nefunguje ten. A běží to? Nefunguje, běží, ale nemůžu Neběží. scrollovat. Neběží, je to seklý. Neběží čas. A, ah, teď By, se to odseklo. To běželo, ale ne, nefungu, ne, ten interface. Moc, nefungilo. moc toho bylo. No tak hlavně, že běžíme. Jo. Doufujeme, že to běželo. Jo, běžilo, jo, tohle jo, Sek, jdeme teda. Tohle jsme zodpověděli. To jsme Další je Jemmy. Chceš dolejt? Jo, můžeš, děkuji, děkuji. Jimmy septa. now that Babiš is a Slovak has general opinion about Slovak's change in Prague. Do people think now that Slovaks are more funny? Mm. I don't think it changed the opinion about Slovaks. Not at all. Not at all. We love them. Yeah, yeah. They are still our brothers and sisters, but we just don't like... Uh, Andrej. Andrej. Not Slovak, just Andrej. That's all. Thank you for your donate. Jimmy. Tak, toho pustíme taky ven. Další byl Václav Kovář, Patriku v rámci nového Mikýř videa. Jsem se díval na TV Twix, kdy doporučují poradenství Jager V tom videu říkají, že se jim dal kontakt na toho podvodného zprostředkovatele. Ty, řešil jsi to nějak? Co? to je asi divný. Nebo nevím o tom, že... Já jsem teda neviděl nový Mikýřova video. A já jsem určitě TV Twix. Nebo komu? Mikýřovi jsem dával kontakt nebo TV Twix? Patriku v rámci nového Mikýř videa jsem se díval na TV Twix, kdy doporučují poradenství Jager V tom videu říkají, asi TV Twix, že si jim dal kontakt na toho podvodného zprostředkovatele. Ty. To je nějaký divný. Jako, ani jako Mikyře jsem asi viděl, to já nevím, jaký to poslední video. Asi jo. Ale... A to je o TV Twix, jo? Ne, to je asi Jsme o těch kázkách. No o TV Twigs ten jen video jen. neviděl, ale... Ale buď je to podle nějaká blbost, nebo že tam zmiňují nějakého Patrika, nebo to... Jako já Jagrbec vůbec neznám. A... Vlastně to je nějaký jiný Patrik asi to bude nějaký jiný nebo, nebo nevím, nebo, nebo kecaj. Buď je to nějaký asi... Pokud jim. to říkají TV Twix, tak bych tomu asi moc Tak osavěděl. bych tomu moc nevěřil, protože TV Twix nás společně nemá moc lásce. V rámci toho, že jsme na ně točili tenkrát jedno, jedno takový hejtovací video. Co k tomu říct? Vůbec nevím, o co jde. vůbec hmm. neznám já grbec, neviděl jsem ani nový Mikířovo video. Napravím, omlouvám se, že tě zklamu, Václave. Hmm. Tak to ta je všechno. No. Ne, nevím jistě, přišlo. Zrovna teď přišel donate. Nevím jistě, jsou otevřená kina, už jste něco viděli, mimochodem super host by byl někdo z Movie Zone, třeba Petr Cívka na povídání o filmech a td. Díky za vaši práci a přeji hezký večer. My děkujeme za donate. Petr Cívka, pokud se nepletu, teďka vede stream? Měl by to tak být, že jo? Já si myslím, že jo že vede, uh, že vede asi teďka jo? stream, což by bylo jako zajímavý jako je se bavit o streamu, ale ale neplánujeme ho oh, teda zatím jako hosta. V Kině jsme No my jsme byli v kině jenom, když nás Libor Podmol pozval na premiéru svého dokumentu. To jsem byl v Kině asi po roce a půl, který byl to super. super. Ten, ten už jsme tady jednou doporučovali. Ale v klasickém kině normálně jsem ještě nebyl. Teď mi někdo doporučoval, že nový film od Patrika Hartla. Teď si nespomenu na jméno. Určitě to někdo napíše, ale ten, ten je prý hmm. tak, uh, tak to mě docela nalákalo, když o tom mluvili. Ale ještě jsem nebyl, jo? Jako pokud, pokud to půjde, tak, tak bych šel, no. Václav Kovář píše, že mě tam fakt zmiňují. A kdo mě zmiňuje? TV Twix nebo Mickey? To ještě A... prosím napiš. napíš. Jo. A, a klidně napiš větu přímo celou, kterou... Jako napiš, tam... v jakém čase to je a my si to, to snad tady pustíme a Patrik na to může jo, zareagovat. A může to zareagovat tady, no. a... Napiš, jaký video, Jakej v jakým čas? čase. Klidně, a no, no, no. To a... My, to my si to tady pustíme na mobilu, můžou si to pustit všichni. Ale um, No, já jsem taky v Kíně nebyl a ani to teď jako nemám nějak v plánu. i když bych jako šel na něco fakt dobrýho, ale já mám strašné mezery ve filmech, který vyšly třeba jako Tenet jsem ještě pořád neviděl, což je jako film, který bych chtěl vidět. No. Tak jako filmy, o kterých se hodně mluvilo, a ačkoliv neříkám, že jsou jako dobrý, ale prostě hodně se o nich mluvilo a chci je vidět. A já prostě jsem je doteďka neviděl. A vzhledem k tomu, že mám doma velkou televizi od Sony, tak bych byl rád, kdybych se mohl třeba pustit doma. A prostě jsem se k tomu ještě nedokopal. No. no člověk, jak si platíte Netflix, tak tak většinou, jako když já se domů vracím většinou později, anebo respektive k televizi se dostanu později, až třeba kolem, já nevím, 10. 11. večer, Když už to není jako na to pustit si dvouhodinový film, protože jak je, celý, jak je, člověk po celém dní unavený, tak prostě to zalomí brzo. Takže si spíš pouštím jako nějaký, nebo třeba seriály, nebo nějaký jako blbůzky, ty, u kterých nemusíš hmm. přemýšlet. Většinou na tom Netflixu prostě hledám tak dlouho ty dobrý filmy a všechno zjistím, že má dvě hodiny, že to nemá cenu pouštět, tak si pustím nějakou kravinu. A, a pak právě prostě ty, ty blbosti, no, místo abych se jako podíval na nějaký pořádný film. A, ale někdy to průbnu, musím vyzkoušet nějakou takovou tu filmu, tak, jako Ještě nikdy jsem si nezaplatil žádný takový ten film, typu za 5, 60 korun a můžete to zhlédnout hmm. v nějakém tom Google Play, ne, třeba. Google Play nebo no. Google Movies nebo něco takového. No. A chtěl bych se strašně vyzkoušet, ale prostě jsem se k tomu nikdy nedokopal, protože vždycky to skončí nad tím, že když tam vybírám, řeknu, a podobný film na Netflixu, jak si pustím to, to už si platím, že jo? takže nemusím hmm. platit znovu. No. no. tak já můžu dát jeden tip, nebo takhle, co si chci pustit dneska, protože jednu zprávu, co tady mám připravený, tak se vrací po několika měsících s novou epizodou Grand Tour, což dřív, pokud někdo neví, tak byl Top Gear. A chystají novou epizodu, která by měla být, pokud se nepletu, tři, nepletu 30. července, a už podle ukázky je to epizoda, která mě vždycky jako bavila nejvíc, když mají nějaké starší auta, což v tomhle případě tam budou mít starší Ameriky, mají tam připravený Lincoln, Continental, Buick Rivera a Cadilla Coupe, takže to bude hodně zajímavý. budou tam stavit most, což je taková klasika a budou tam mít i obytné vozy. A právě co si chci pustit dneska, protože tohle, jak jsem říkal, vychází až 30. července, tak ten předchozí díl, co vyšel, myslím si, naposledy na v prosinci, tak je taky nějaký speciál. Já mám rád tady ty speciály a to má být něco, že Nějaký poklad hledají, něco Treasure Hunt, je to čtvrtá série, druhý díl, tak to jsem, to jsem si řekl, že si dneska pustím. Tak až, až skončí live stream a přejdu domů, tak na, na to ještě budu koukat. Takže pokud chcete někdo tip a ještě jste to neviděli, tak můžete kouknout na to samé, co já na tu epizodu ze čtvrté série, druhou z Granturu, nebo si počkat 30. července na tady ty staré Ameriky a ten díl vypadá hodně dobře. Já jsem Granturu viděl podle mě jenom celou tu první sérii, možná pak i druhou, si nejsem jistý. A je to, je to dobrý, je to prostě klasika a ať tyhle ty lidi budou dělat cokoliv, tak vždycky budou zábavní a bude to, nebude to jenom o těch autech, ale hlavně o té zábavě. Já, já fakt mám nejradši tady ty speciály, mm -hmm. nejradši když tam jsou starší auta a prostě někam jedou nějaký trip, je to, je to prostě no, už na Top že to bylo super ty speciály, no, vlastně, ty byly tak. dobrý. A pak jsem tady měl jedno téma, ještě než skočíme dál, a to jsem chtěl probrat. A jo, to je téma, který už jsme tady jednou řešili, a to byl inzerát Martina Šonky, který my jsme tady vlastně taky propagovali, protože Martina Šonku sledujeme, přijdeme jako skvělý sportovec, velký sympatiák, měli jsme možnost s ním být jednou v Rakousku na večeři a tam si, tam si popovídat vlastně po jeho závodech. A ten jeho inzerát, kde hledal nového asistenta, který ho měl. Několik požadavků, vypadalo to skoro, že to vlastně málo kdo by splnil. A tak jsme tady na to upozorňovali, aby případně někdo, koho by to lákal, se mohl přihlásit. Ty požadavky tam byly takový ty na 24-7, což měli jsme tady několik hostů, kteří to musí splňovat. Třeba mluvčí a, záchranky, mluvčí hasičů a tak dále, a tak dále tak to tam byla jako jedna podmínka několik světových jazyků, starat se prostě o Martina Šonku, ať už po nějaký zdravotní stránce, bejt mu kruce, prostě jaký asistent hodně výkonný. No a umět všechno. No. Umět všechno, de facto. Ale tak ono to o, tak bývá, no, no. že většinou, když se lidé hlásí také na nějakou pracovní pozici, tak nesplňují všechno na 100% a doufají, že prostě budou nejlepší kandidáti a i když jako třeba nesplňují všechny podmínky. No, a nakonec se ukázalo, a to musím říct, že popravdě mě trošku zklamalo, protože když jsme to tady zmiňovali, tak sice jsem si říkal, jako, že jasně, ty, ty, podmínky jsou hodně, hodně náročné, ale tak Martina Šonku beru tak jako, že uh, vrcholový sportovec a potřebuje k někoho, někoho k sobě, kdo by byl opravdu jako taky, taky špica tak, tak nakonec se ukázalo, že Martin Šonka žádného asistenta nehledal, že ten e-mail, co i tam zveřejnil, kamu lidé měli posílat ty své životopisy a to, že by měli zájem o tu nabídku, což prej i několik lidí udělalo. Myslím hmm. si, že těch lidí bylo celkem dost, co to udělalo a asi si s tím dali i záležet. Tak celý to byla uh, spolupráce s Huawei, se kterým on už dlouho spolupracuje na nový hodinky a on to oznámil, takže že vlastně jediný, kdo by to splnil ty podmínky, jsou ty hodinky, takže ty si vybral jako nového asistenta. Tím pádem od začátku je samozřejmě jasný, že to byla jenom reklama. U toho prvního příspěvku to teda nikde nebylo uvedený, ta byla skrytá, teď už to teda jako odhalilo, že i ten první příspěvek byl v rámci spolupráce. A jako nápad dobrý, ale vlastně jsem si říkal, že mi je líto těch lidí, kteří si opravdu myslí, že by mohli pro něj pracovat a sadím se, že si dali práci s tím e-mailem i třeba s tím životopisem, mohli ještě něco víc pro to udělat, protože tu práci fakt chtěli dostat, třeba byli i v nějaký situaci, já nevím, třeba že teďka přišli o nějakou práci a tohle, tohle je lákalo a na konci pak na to kouká já. Ja, takže on vlastně nikoho nehledal, on, on jenom tady dostal peníze za spolupráci, já jsem se snažil tady třeba s tím e-mailem a to a vlastně, co, on pak snad psal, že můžou vyhrát ty hodinky, že někdo z nich vyhrál ty, no. ty hodinky. No, ale... Ne, on říkal, že Každý, kdo napsal ten mail, kdo si dal tu práci a říkal, že to jako procházeli, že, že si to četli, že ty lidi opravdu, jako někteří si dali záležitost, že dostanou všichni slevu na nějaké hujové produkty a že myslím, že jednoho z nich vylosujou a ten bude moct letět s ním v tom letadle akrobatickým, mm -hmm. což věřím, že jako je fakt dobrý zážitek, nebo my víme, že to je dobrý zážitek, zážitek, zážitek. Je to skvělý zážitek, je to jeden z životních zážitků. Na druhou stranu aby by to bylo fér, tak by všichni měli jako něco dostat, možná by mělo všechny vzít, pokud jich nebylo jako 500 tisíc, ale... <laughs> možná jich bylo fakt dost. Pokud, pokud, těch lidí bylo, pokud těch lidí bylo třeba dostavky, tak si myslím, že by mohl v průběhu třeba jednoho roku je nějak, vozit, hmm. ale to, to, to asi jich možná bylo víc, přece to Martin Čonka, jeho, jeho Facebook je, je sledovaný. Uh, já si úplně nemyslím, že to byla jako skrytá reklama, ten první příspěvek, nebo jako samozřejmě bylo to v rámci té reklamy, ale ale tím, že tam jako v tom příspěvku nebylo nic zmíněného, tak bych si nemyslel, že je nutnost nějak to jako označovat předem. na jednu stranu je to blbý vůči těm lidem, který, jak si říkal, ty prostě si dali zážet s tím životopisem a teď vlastně zjistili, že aha, on si ze mě dělal bardel. Na druhou stranu to bylo jako dost originální jako nápad na spolupráci, neviděl jsem nikdy podobný. neříkám, že je úplně unikátní, ale neviděl jsem nikdy, že by jako někdo takovouhle spolupráci takovou formou udělal. No já si jako... říkám, myslím, že už to víc lidí napadlo, ale všichni si řekli, ale to by, že by, by bylo prostě by by poděláno. Jako... Nebo nevím. takhle, já bych řekl, jako nápad dobrý, ale to, tohle dělat nechci, protože jako no, jasně, umím se do, do toho člověka, jakou systém dá práci, že to je reálná nabídka na práci. Nevím, jak jsem říkal, pro mě Martin Šonka velký sympaťák a i jak se prezentuje, nebo vlastně i když hmm. jsme měli možnost s ním hovořit osobně, ale tohle mi prostě k němu nesedělo, přišlo mi to trapný, přišlo mi to fakt jako blbý a ne, ne, nemá to podle mě zapotřebí. Hmm. Dobrý by bylo, kdyby všem třeba ty hodinky dali. To by podle mě byla jako míra kompenzace. No. Asi kompenzace tak. toho, že, že si s tím jako tu práci. To by bylo podle mě jako hodně dobrý hmm. gest Pokud dostanu třeba 40% slevu, hmm, kdo to využije? Přesně. Reálně, kdo to jako reálně využije? Nebo já bych to třeba nevyužil. No. Jako hmm. nejenom, že bych teda nechtěl ty hodinky, jako, ale třeba zadarmo, kdybych je dostal, tak bych je třeba testoval, zkoušel. Kdyby byl hmm. dobrý, tak bych je prostě doma nosil. Takže to na jednu stranu originální za mě, uh, rozhodně lepší než selfiečko na Instagramu nebo fotka na Instagramu s hodinkama v ruce. To mi přijde jako originálnější, ale na druhou stranu poděl na ty lidi trochu. No? Jako určitě věřím, že uh, to někoho zamrzelo, že si s tím dala takovou práci. Uh, no, tak to, je, to jsme si odškrtli Martina Šonku, teď jsme mm -hmm. tady něco úplně jiného. Um, já tady mám, ještě než, než se dostaneme k těm tomu, který přišli, tak uh, dneska jsem Martina vlastně i říkal, že YouTube už globálně spustilo na uh, té své platformě uh, více než ve 100 zemích takzvaný shorts, což má být konkurence TikToku, že pokud jste lidi, kteří třeba jako my, že tomu TikToku moc jako neholdujou a že nechcete, nechcete přecházet na novou, na novou platformu, ale zároveň jste zvědaví, co se tam tak nějak děje, tak YouTube Shorts jsou taková alternativa. Když zapnete na mobilu tu aplikaci, tak v té ještě aspoň teda na iPhone to tak je. je, je, ikonka, kde byly dřív trendy, si říkal. Tak tam je ikonka, takový, takový logo Esco a v tom jako Play, Play symbol, tak to, je, to jsou nový uh, YouTube Shorts, co jsou prostě nějaký asi 30 sekund do 15 až 30 sekund klipy, úplně stejně jako tenkrát na TikToku, tam, tam už teď můžete snad 3 minutový, co jsem slyšel, ale je to vlastně stejný princip. Blbý je, že když se podíváte na to, co tam je za ten obsah, tak většina těch věcí má na sobě ten vodoznak toho TikToku. To znamená, že ty věci, které lidi dávají na TikTok, třeba jenom nějak rešerujou na ten YouTube kanál, na ty YouTube shorts. Což, když se jako díváš na YouTube shorts, tak chceš vidět YouTube content a ne TikTok content, jo? Asi to bude chvíli trvat, než si ty lidi zvyknou to primárně, totiž třeba na ten YouTube. Asi pořád teď to bude tak, že to sdílíš, jako třeba když na Instagram dáš nějaký, nějaký storíčko, tak automaticky ho dáváš i na Facebook a takhle. Tam je to zase jiný, že to je v rámci jedné firmy, takže jim je to trochu jedno. Ale, ale na tom na, na TikToku, což je konkurenční firma, a pak to vidět na YouTube, hm. nedává mi to úplně smysl, ale tak snad se to zlepší. Každopádně, co mě tam tak jako vyjelo, tak jediný co, jsem viděl, že tam YouTube Shorts dává Conor McGregor a další jako MMA zápasníci, ten algoritmus asi nějak věděl, že... No, on to viděl pěkně blbě. To jsme podle mě nekoukal si z našeho společného účtu. Nejsem si jistý, podle mě to byl spíš můj. Jo, Že kdyby to bylo ze společného, tak to tak asi, asi dává smysl. Každopádně já na to moc nekoukám, takže nevím, proč mi to doporučoval, ale měl jsem Ford Conora. Viděl jsem jedno, jedno jeho nějaký ten příběh a automaticky mi to pak doporučoval všechny ostatní a všechny byly z toho jeho TikToku. Takže, takže tak. Dřív to, ono už to není, není to úplná novinka, respektive je to novinka pro nás, ale předtím to už před několika lety to spouštěli Uh, jako testovací verzi v Indii, tam to bylo úplně první. V Indii to bylo úplně první celá ta věc. Pak to spustili nebo rozšířili na, na USA, uh, United Kingdom a dalších 26 zemí, myslím. No, to další 26 zemí, jo, je to až 60 sekund, sorry, jsem se spát. No a teď se to teda konečně od tohoto měsíce rozšířilo i na zbytek světa, respektive na více než 100 zemí. No a. Ohlásili i monetizaci těch videí, což by mohl být jako průlom, respektive revoluce oproti třeba tomu TikToku, protože pokud se nemýlím, tak na TikToku to pořád monetizovaný není. Ale uh, ta monetizace je trošku jiná od toho, jak jste zvyklí jako YouTube tvůrci na běžným YouTubeovém partnerským programu, což je to, co tady právě teď děláme. My jsme součástí YouTube partnerského programu. Má být nezávislá na tom, takže to má být úplně jiný model. A YouTube oznámilo, že má nějakých 100 milionů dolarů na to, aby jako ze svého, aby rozdělili ty peníze právě mezi tyhle ty tvůrce těch YouTube Shorts. A já jsem viděl Vid IQ, ta aplikace, kterou používáme, tak oni na to natočili takový docela dobrý video, ze kterého jsem asi nejvíc čerpal. A ty tam jako vlastně vypočítávají podle toho, kolik je jako nějakých jako tvůrců, který by jako mohli to nějak tak jako tvořit ty shorts a vypočítávají, kolik každý by mohl mít jako za, za ty videa, když se rozdělí těch 100 milionů dolarů a vypočítá se to na nějaký třeba 2 dolary měsíčně, nebo je to úplně jako fakt nějaký úplně nic, jako jo. Pak zase argumentuje, nebo argumentuje tím, že YouTube řekl, že to nebude pro všechny ta monetizace, že to bude jenom na, na pozvání, že prostě bude chodit jako nějakým vybraným tvůrcům a každý měsíc budou předávat stovky nějakých nových tvůrců. Pak asi pak těch 100 milionů dolarů dává jako smysl. Já nevím, na jak dlouho to bylo, těch 100 milionů dolarů. Je tam i možnost vkládat klasické reklamy, to tam taky píšou, že mezi nějaký ty shorts budou vkládat reklamy, neví, a aby přizjistili, jak ty shorts vůbec fungují, že oni sami jako přiznávají, že, že neví, jak nastavit ty algoritmy, a že se teprve učejí. Takže je možný, že třeba každý pátý, desátý krátký video bude nějaká reklama. Tím pádem by do toho mohly vstupovat i finance těch třetích stran, což by byly nějaký inzerenti, a tam by se ten budget pak jako pro ty tvůrce mohl nějak navýšit. Každopádně, každopádně, zatím se to netýká nás, ta monetizace bude jenom ve Spojených státech a v Indii. Indii, jo? Indii. Mm. Přesně tak to je napsáno. Velký trh, ale... No. Aktuálně pouze no. v USA a Indii. Uh, no? tak, tak zrovna uh... vždycky, když my teda nemáme diváky z Indie, nebo asi nějaký máme, ale je to tak zanedbatelný množství, že se to tam ani neukazuje v těch jednotlivých procentech. Proto možná těch 100 jen... milionů dolarů na Indii až, až dost. No právě, protože třeba, já nevím, když se můžeme bavit s Pítrem nebo s Jankem, co, co dělají i o obsah do zahraničí, tak vlastně od lidí, kteří koukají z Indie, vám přichází nejméně peněz. Že když já nevím, kolik může být normálně za tisíc klédnutí, třeba 4 dolary v České republice, 5 dolarů, dejme tomu Jakdy plus mínus, no. tak uh, třeba, já nevím, z Indie to může být dolar. Prostě. V Americe naopak třeba 12, 15, 20. No nejvíce snad ze severských zemí, hmm. jako Norsko a takhle, tak to, to je asi nejvíc To by mohl vědět ]ší. Jimmy, že jo? Uh. Jestli třeba něco tvoří on sám. No, tak... Uh... No, tak, uh, sorry, teď jsem úplně tak divně masknul do toho mikrofonu, se omlouvám. Uh, takže nás se to zatím netýká, každopádně nevím, jak moc, by byly úspěšný short verze našich podcastů. Nejsem si tím úplně jistý, jestli ten, ten obsah je proto vhodný. To už třeba by bylo lepší pro projekt Vize. Tam se umím představit, že by byla nějaká jako část zajímavá vás akce, jenom vystřižených 60 sekund, takže by to mohlo jako někoho nalákat. Případně je čas na to začít dělat zase laciné eh, laciné bolící hlášky nebo... Jo. Nebo otázky na tělo. To, jak nás někdo z, z vás, diváků, upozornil, tak eh, se našel Někdo, kdo rozstříhal naše staré epizody, co běžely na streamu pod názvem, nebo pod názvem toho pořadu nezapomenutelní, byla to ta série, kde jsme se ptali holek na otázky na tělo. A někdo to rozstříhal tak, že tam vždycky byla třeba jenom jedna otázka, dvě, tři odpovědi a mělo to desítky tisíc chlédnutí, možná i stovky tisíc nějaký ty videa na TikToku, když jsem to tam viděl já. A co jsem koukal na posedy, tak už to někdo smazal. Nevím, jestli stream na to nějak přišel a nahlásil hmm. to, ale už tam to ty videa nebyly. Tak nevím, jestli to zase někdo to... Aktualizace, 99 812 odběratelů. Takže nám jich zbývá 188? Říkám to správně? Jo. Jsem rychle spočítal. Mm. <laughs> 188 odběratelů nám chybí. Pokud nevíte, o co jde, jedeme na 100 000 odběratelů. Potřebujeme 100 000 odběratelů, pokud... Chcete dávat komentáře, musíte dát odběr. Pokud nás pravidelně sledujete, dejte odběr. Pokud se tady poprvé, dejte odběr. Pokud koukáte ze záznamu, dejte, dejte odběr. A, co je tak skvělý na tom mít 100 tisíc odběratelů? Za prvý dostaneme takovou tu plaketu. doufáme, že to stihneme než zrušit. Takovou tu 100 tisícovou, která je třeba tamhle na zdi, ale ta není naše, ta je našeho kolegy. Tak aby jsme tady byli rovnocení v kanceláři. A taky dostaneme možnost si požádat o ověření na YouTube, protože to je od 100 tisíců, že tam máte takovou tu fajfčičku. A jaký to má výhody? Podle mě možná Jediná výhoda je to, že když někdo koukne na váš kanál, tak ví určitě, že to je ten originální. A taky když napíšete třeba někomu komentář pod video, tak mu přijde zvlášť upozornění. Protože hmm. vím, pokud se nepletu, tak náš divák traktor Schemer má má tohleto Fajčičku. A vždycky, když nám něco okomentoval, tak nám přišlo zvlášť upozornění. A hlavně na, vidět, co v tom chatu. Jo. Je tam vždycky úplně krásně vidět v tom chatu a úplně tam svítí, takže má určitý privilegium ten člověk respektive ten kanál. Než se vrhneme na nový bestseller, na knihu Andreje Babiše, tak se koukneme na donaty a pak vám můžeme třeba říct, co v té knize najdete a jestli má cenu si to vůbec stahovat nebo v budoucnu. Jan Dragomír. A i v, ve fyzické podobě sehnat. Čau kluci, rád vás sleduju jako podcast. Máte v plánu pozvat někoho ohledně výživy jako Havlíček? Máme. Potěšíme tě, Jane Dragomíre potěšíme tě, protože tento týden točíme podcast, nebudu říkat s kým, řeknu, že to je slečna, která se zajímá o výživu, obecně o stravu, o diety a takové věci a myslím si, že nám o tom řekne dost věcí. Takže brzo, brzo, zhruba tak třeba za měsíc by ten podcast mohl být a ty na to můžeš mrknout. Ale nebude to tady Havlíček. Bude to někdo jiný, bude to Slečna která to má ale vystudovaný. Takže... Jako Brindáč, děkujeme jo. ti, děkujeme děkujeme. děkujeme. děkujeme za donate, děkujeme i za, za ten předchozí. A počkej, někdo píše, jak se jmenuje... Jo, Prvok se jmenuje ten film od Patrika Hartla, o kterém jsem předtím několik minut zpátky mluvil, tak Matěj asi to má opožděně, nebo, nebo to napsal teď, ale díky, jmenuje se Prvok a přesně ten film mi doporučovali kamarádi. No tak jo, tak se můžeme vrhnout na tu knihu André Babiše, která teda zatím není a ve fyzické podobě, jenom online, můžete si ji stáhnout v pdf je zadarmo, samozřejmě, Strati že je zadarmo, aby se dostala k co nejvíce lidem, protože už je součástí kampaně na blížící se volby. Jmenuje se Sdílite, než to smažou. Trecnej název. Myslím si, že, že marketingový tým si nad tím hodně lámal hlavu, jak, jak to nazvat. Má to 450 než to stran. Stílejte, než to zakážou. Uh, než to zakážou, jasně, vidíš, já jsem to. Ale řekl, dílejte, než, to, než to smažou, smažou. to taky uh, To je výpovědě. alternativa. Ne, máš pravdu. Díky, mám to tady napsané. No. A už jsem, si, už jsem si to změnil sám v hlavě. Uh, já jsem to začal číst a dal jsem teda popravdě tak... Já nevím. Je for free teda, jo? Tak je, to, je to zadarmo. A fakt jsem to čet chvilku a začíná to tím, že on někde se probudí... K a koukne na svý luxusní hodinky, kde tam říká i tu značku, že má Konstantiny, a, ale že to je jediná jako luxusní věc, co si kdy koupil, jakože na tohle není, ale že tyhle hodinky si předtím jako dovolil, A teď už je nenosí, teď nosí bá... chytrý hodinky, ale jakože předtím to byla jediná, jediná luxusní věc, takže jako dal, dal najevo, že ty peníze vlastně má, že jako viděl, mm. ale že není takový ten, co by jako utrácel za drahý, že předtím si to dovolil, teď už je ani nenosí a že jiný jako výstřelky to. A to už jsem si říkal, že v podobném druhu, duchu takového, jakože vlastně dokázal jsem toho hodně, já jsem skvělý, ale jsem člověk z lidů, se ponese celá ta knížka. Tak jsem si... skočím, není třeba koupit si mafru mnohem luxusnější, než koupit si hodinky? Mm, asi jo, myslím si, že méně lidí si může dovolit koupit Důle, si mafru. Je, a tím jsem skončil, pak jsem si přečet nějaký články, kde jsou určitý výtahy z té knížky a v úvozovkách recenze, jako ono, jestli něco takového se dá vůbec nějak recenzovat. Ale třeba tady můžu přečíst úryvek, co tam je nazvaný jako nápad. Zase je důležitý to brát, že je to nápad. Není to nějaký politický slib, není to podle mě ani součástí programu, ale je to jako nápad, který by podle mě mohl několik lidí třeba nalákat. A já doufám, že třeba na tohle by je zrovna nenalákalo, tak si to přečteme. Napadlo ho, že by udělal Den českých matek a babiček. Den, kdy mají ženy volno a pracují jen muži. A když nad tím tak přemýšlím, tak chci i ženám něco dát. Jako správný populista vám to hned nastřelím. Týden vlázních zdarma pro každou ženu k jejím 70, 70, 70. narozeninám. A každé ženě, která je v důchodu, chci dát den českých matek a babiček odměnu. Taková tisícovka by se šikla. Co říkáte? Takže prostě zase, zase jim tam pošle peníze. Ideálně výměnou za hlas u voleb. Ale není to jako nic oficiálního, že to zřídí. je to, je to prostě v knížce, je to nápad, že který, zní to dobře, který končí, mohl končí otázkou. Nemusí, nemusí se pak projevit Končí reální. otázkou. Zajímavý, zajímavý. A pak se tam věnuje migrantům, kde říká, jako, že zabránil tomu společně s Orbánem, aby k nám přišlo skoro tři tisíce imigrantů. A další, co tam je samozřejmě také velká část na piráty, jak jsou špatný. No jasně, Kritika. no jasně, no. Mně se líbilo, on avizoval vlastně předtím, než vyšlo na že to je ta kniha, tak avizoval na svém Twitteru, zítra řeknu pravdu, že ho napsal, mm. kapslokem to napsal a všichni tak jako spekulovali, o co se jedná a mně se líbilo uh, tweet reakce Andreje Babiše Mladšího, který, který uh, úplně stejným fontem, vlastně fontem, jasně logicky na Twitteru a stejně kapslokem napsal uh, Zítra něco povím a to se mi strašně líbilo a uh, předpokládám teda, že to je oficiální twitterový účet Andreje Babiše-Mačího. To nevím. Protože já jsem viděl, že on tam pak jako dával nějaké jako věci, že pomáhá právě, pom pomáhá na Moravě s tím a, a s tím odklízením mm. a takhle. Což uh, mi přišlo zajímavý. A vím, že se tam lidi s ním i jako, uh, fotili a, a on tam dával jako docela dobrý statusy právě, který docela dost jako, hejtoval jeho mm. tátu. Jako pokud to není jeho pravý profil, tak... Uh, tak teda jako sorry, ale nalotil jsem, ale vypadá to jako legit. Hmm. No, k těm pirátům, jak asi víte, nebo když už následujete po několikátý, tak my zrovna nejsme asi podporovatelé pirátů. Většinou, když jsme tady o nich mluvili, tak to byla spíš třeba nějaká kritika, když jsme řešili ty množiny a mohli jsme se, nebo ně, některé z nich slyšet. Ale zrovna co mi přijde, že jim tady vyčítá, tak si myslím, že zrovna on by teda v tomto případě ne, neměl co vyčítat, protože tady ta část. Ani si nechci představovat, jak by to vypadalo, kdyby měla vyr řešit naše slavná opozice. Manažersky nebudu sem psát už druhý katastrofický scénář téhle knížky, každý si to jistě velice živě představí. Bababa. Ba, ba. a, a, teď nevím, jestli to ještě pokračuje. No každopádně říkám si, že zrovna ten COVID, jako my jsme moc dobře nezvládli teda. Když to srovnáš jako s ostatníma zeměma, nějaký ten přepočet, 30 tisíc mrtvejch, uh, nevím kolik ministrů zdravotnictví, jen možná jenom. pět. Pět jsme jich měli? I ten, I ten systém, no jsem, nevím, kolik to no, se měnilo, ale... Pa, pátej pak, jo, ten je tam po druhý, Adam Vojtěch, ale jakože zrovna tady si říkat, že on to nějak zvládnul jako líp, nebo že by to zvládnu, než oni. Myslím si, že by jako nějak hůř to zvládnul by bylo jako velký umění. I ten systém, který jako teď je, že jak dlouho se čeká na ten certifikát o očkování a uh, přitom vlastně to testování, jak třeba jak jsem měl já možnost vyzkoušet to v tom Rakousku, prostě objednáš se jako, i když stojíš před tím centrem, tak se objednáš na ten čas, hned jdeš, za minutu jdeš ven, za 15 minutí ti přijde SMS pozitivní nebo negativní, máš hotovo to, je to, online, je tam mm. QR kód. Všechno to tak jako funguje trošku líp, no, a tak. Co nefunguje v ostatních státech líp. Jo, ale tak hele, zase myslím si, že ta knížka v rámci teďka předvolebních nějakých jako tady věcí, co se řeší, když se to srovná třeba s kampaní, jakou mají Piráti, starostové, která není úplně jako asi dobrá, nebo není taková, jakou si představovali, tak si myslím, že ta knížka mu může přinést nějaký body. Že to určitě najdou lidi, kteří si to přečtou. A myslím si, že ty, kteří to budou číst bez nějakého, já teda nerad tenhle ten výraz používám, bez kritického myšlení nebo bez toho, aniž by to jako Bez četli učení, a přemýšleli se nad tím, jestli to je opravdu pravda, jestli je tak skvělý, jak tam jako sám sebe popisuje. A no teď tak, otázkou, napsal opravdu on tu knihu? Jasně, že to napsal jako sám. Tady, jako, jestli tam vůbec něco psal, možná to schválil. Jako, Já si říkám. Neumím to, si jako ho to. jako moc představit, že by také seděl. Mně a... byl tweet. Jindří, možná ten úvod. Jindřicha Šídla, no, kde, kde, psal, asi jo, možná, no, nějaký, nebo Perex. To tam. s těma hodinkama je asi. ten, jak se, jak jsem na to vzadu, ten, ten obsah, taková ta... No, v, z, v závěru. V závěr, no, je takový to, když otočíš třeba knihy, tak vzadu je takový to, ten obsah, co je v té knize, že? No. Jak se to jmenuje? To není Perex, to je něco jiného. Ne, to není Perex. To Perex je, je na začátku, je to... že? jo? A... Jak se to jmenuje? Nevím, to je jedno. Prostě je takový ten. Někdo to tam napíše. někdo tam napíše, prostě takový ten obsah té knihy, aby když no. to otočíš, aby si věděl, o čem ta knížka je, jestli si ji máš koupit nebo ne. No. Každopádně, mi se líbil tweet Jindřicha Šídla. Kde on, kde on, napsal Andrej Babiš předstírá, že napsal knihu a, a i dnes předstírá, že o tom náhodně napsali článek. Nebo, že o tom napsali obyčejný článek. No, tak to se mi líbilo, to bylo vtipný. Já jsem si četl vlastně, že na Idnesu se co oni hmm. o tom psali, jak se tam úplně vlastně vystihují nějaký ty pasáže, o kterých jako píše a, a část knihy se věnuje teda životu Andreje nebo hmm. jeho, jeho soukromí. Škoda, že to, že natočil film. Já bych totiž chtěl, a, aby to na, na i dnesu recenzovala Mirka Spáčilová. To by byla, to by byla pecka. Tak třeba, no doufám, že ne. Chtěl jsem říct, že třeba někdy v budoucnu místo knihy bude film, ale doufám, že ne. No, každopádně... Všichni si můžete stáhnout, můžete si to přečíst. Anotace, je. to je ono, ne? A, a, jo, já, anotace, anotace ne. no. Je tady spousta, spousta výrazů, ale anotace to je to, co jsme chtěli říct. Um, epilog? To je závěr, epilog, ne? Hmm. To je jako potom, co, co bylo, jako třeba nějaká poslední kapitola. No, to je, to je něco po několika jiný. letech třeba. Takže Andrej Babiš a jeho kniha zaujala tato fotku jsme tady dneska hejtovali, když jsme ji dávali na náhle, tak jsme si říkali, že proč zvláštní výraz. Takový... Zvláštní, no, to mě taky překvapilo. Takový, jako že... takový mě strašně připomínal uh, Kellnera, Petra Kellnera. Hmm. Možná v nějakých těch svých výročních knihách, jak byly tyho fotky, taky mě připomínal tak, strašně. To jsem tam neviděl, ale takový no, zvláštní výraz, no. Ale možná do toho nevidím a marketingový tým by by samozřejmě vysvětlil, proč zvolili zrovna tuhle. Hmm. Aspoň, že se důchodci nedostanou k internetové knize. No, ona v srpnu už bude, no. bude klasická, takže takže to myslím si, že v rámci kampaně se bude rozvážet všude. A kniha zadarmo. Hmm, hmm. Důležitý téma, který je i v náhledu a mně přišlo teda hodně zajímavý, když jsem se dočet teď v rámci toho, že asi za tři týdny bude olympiáda, tak už se tam stěhujou, už tam jedou, jedou že jo, ty týmy olympijské ze všech možných zemí. No a to, že tam bohužel nebudou fanoušci, to už jsme probírali na minulém live streamu, to Martin říkal, ale to, že jsou tam i přísný opatření kvůli covidu, že jo, tak to je asi tak nějak jako taky jasný. A všechny ty týmy musí při příletu postoupit několikrát ten test. A já nevím, kolik, ne, neznám to přesně, jak se, to, jak se musí všichni tak, tak testovat. Ale e, náš jeden sportovec e, byl pozitivní, hmm. takže, takže je v nějaké karanténě. A ono to je ještě, oni nejsou ještě v té olympijské vesnice, oni jsou ještě v nějakých hotelech, které jsou jako před tím, si myslím. A e, Jeden z těch týmů, který měl taky takový jako pozitivní výsledky, byl tým, uh, olympijský tým z Ugandy. A první, první byl jeden uh, sportovec pozitivní, jeden atlet. Uh, další den, a ten musel být teda v karanténě, bude, já nevím, jak dlouho, asi týden má být v karanténě, nebo jak dlouho má být v karanténě. Uh, a ostatní členové se nesmí vzdálit nějak 500 metrů od toho hotelu ostatní členové té výpravy, který s ním vlastně byli jako v kontaktu. Takže to byl jako jeden takový jako nějaký zádrhel problém. Druhý den si myslím, že testovali znovu a jeden další měl pozitivní test z tohoto olympijského týmu. Takže to se další problém. No a když se měli testovat uh, znovu, teď nevím, jestli to bylo v rámci toho druhého nebo ještě po třetí, tak zjistili, že jeden člen výpravy chybí. A je to teda, abych to neskomul, jak se to dovolím teda přečíst. Je to 20-letý vzpěrač Julius Sekitoleko. A nechal za sebou vzkaz. On zmizel, policie po něm začala pátrat. Na tom pokoji. Nechal za sebou vzkaz, nevím, jestli přímo na pokoji no. nebo někdy, ale předpokládám, že, jo, že jeho pokoj kontrolovali. Tak tam nechal, že vzkaz, že se do Ugandy už nevrátí. Napsal, chci pracovat v Japonsku, té kolegy z delegace v Lísku také naprosil, aby jeho věci po návratu do Ugandy předali jeho manželce. Do Ugandy se prý nevrátí, život tam je příliš těžký. Mm. Um, Chudák manželka, to jo. Mm. No, tak předpokládám, že z toho nějak pak bude v kontaktu. Jo, že bude případně, bude peníze. Že bude buď posílat peníze, anebo případně mm. se, se, to nějak udělá. Ale je to zajímavé. A mě to hned jako evokovalo, že jsem se tohle už nikdy slyšel, že se ty olympijský uh, týmy právě začaly v různě při nějakých olympiádách jako rozpadat tím, že tam ty lidi zůstaly nebo respektive utekli A většinou se to teda týkalo uh, týmů z Afriky. No tak že tam je, dřív tam se je báli že komunistí, že takhle vyjede no, nějaký sportovec a zůstane tam a nevrátí se. Přesně, řekl. přesně. No. no a Uganda už měla několik takových skandálů z dřívějška. To je uh, konkrétně tady. Ke zmizení ugandských sportovců už několikrát došlo i v minulosti. Během her Commonwealthu v roce 2018 se pohřešovalo šest reprezentantů a při olympijské kvalifikaci minulý měsíc v Monaku zase zmizel jeden rugbysta. Takže už vlastně i minulý měsíc se to stalo, je taky aktuální. No a během londýnských her v roce 2012 zmizelo sedm kamerunských sportovců. Takže už i vlastně na uh, olympiádě v Londýně. Takhle bylo, což je taky zajímavý. No, že je nezvěstný, zjistili úřady včera, když, včera to, sportovci schromáždili k povinnému testování na koronavirus. A on tam prostě nebyl, on tam chyběl. Nepřišli do té laboratoře jeho sliny, nebyl tam ani on sám fyz, fyzicky. No, údajně, podle vyšetřování, si koupil lístek na rychlovlak, na rychlovlak do asi 200 km vzdálené na Goji, Jestli se to tak čte. Ve sportovním středisku v uh, se byl naposledy spatřen předevčírem. A mě by zajímalo, jaký má plán také ten člověk. Jestli... Jak, jestli to i plánoval, protože. No určitě ne... to plánoval, ale teď... Pokud se nemýlim, tak on byl totiž jako náhradník, on tam byl nějak až na poslední chvíli. Aha. To si myslím. Já mm -hmm. tohle ne, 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 Neberte to úplně, opravdu, protože já jsem to četl teď, když jsem běžel ještě s nákupem jenom jedné ruce, tak jsem to tak jako to. A myslím si, že na poslední chvíli se kvalifikoval, fakt na, na poslední chvíli, a že tam byl pak jako někdo místo někoho jiného. Takže jestli to nebyla jaká spontánní akce, víš? Nebo samozřejmě, asi si to nerozmyslel jako hodinu předtím a třeba to vymýšlel už jako předtím několik dní, ale taky by mě zajímalo, jakou reálně ten člověk má jako šanci přece jenom teď to bude znít jako rasisticky, ale černo v Japonsku není úplně běžný. A myslím si, že jako jak jaká kamera ho jako odhalí a jestli ho prostě pak vyprátali a jako vrátí ho hmm. do té země, anebo jestli tam se žádá o a teď ho jako budou chránit Japonci, nebo jak to vůbec jako má politiku jako Japonsko zajímavý a docela by mě zajímalo, jak to na ten příběh jako skončí. Jestli se prostě ten člověk ztratí a už ho nikdo nikdy neuvidí, nebo, nebo prostě ho vypátají za 100 kilometrů dál. No, jako takový Přece jenom to Japonsko je taky kamery všude, není to jako Čína, že by tam jako byl komunistický režim, ale ale jako fakt já, když jsem v Japonsku byl, tak jsem tam neviděl jinou rasu než Japonce. Málo kdy se objevil Běloch. A ještě mi podle mě jsem neviděl žádného Černocha v Japonsku. A v Tokiu teda. V Tokiu. Což je jako hlavní město, kde bys očekával, že asi jich bude nejvíc, těch jako smíšených mm. ras, pak jako tam bude jak pěst na oko, no. Tak uvidíme, no tak a asi prostě měl pocit, že ať to tam dopadne jakkoliv, tak se bude mít prostě v Japonsku líp, než v Ugandě. Tak, že jo, my to tady řešíme ve spojitosti s dílerama, který jsou tady v centru Prahy. Většinou pocházejí z Nigérie. A oni sem tře cestují třeba tak, že ani nejdou sem s tím účelem, aby tady prodávali drogy mají tady třeba nějakého známého, který prostě zpátky do Nigérie posílá peníze a nepřizná, že tady prodává drogy, protože oni se za, za to mm. samozřejmě taky stydějí nebo nechtějí to říkat své rodině, co tady dělají, prostě řeknou, dělám tady nějakou normální práci a posílám jim každý měsíc nějaký příspěvek. No a pak samozřejmě nějaký třeba příbuzný to, to ví, vidí, že tenhle ten se tady uchytil, přijede sem, no a zjistí, že ho nikdy nezaměstnají a jediné, co mu zbývá, je přijít na Vácová, kde už je nějaká mm. ta komunita, nebo samozřejmě on už se tady s těma lidma spojí a ty mu řeknou, no jako pravdě funguje to tady tak, že pokud si chceš vydělat nějaký větší peníze, tak jediné, co můžeš dělat, protože nikdo tě tady jako normálně nezaměstná, vzhledem k tomu, že tady nemá žádné zkušenosti, nemůžeš třeba ani anglicky a tak dále a tak dále, tak uh, můžeš tady sná, stát s náma, dostaneš nějaký balíčky, když je prodáš, tak si vyděláš tolik a tolik, když budeš nahádět, nahádět lidi do klubu, tak si vyděláš míň, když budeš dělat jenom tohle, a, a tak, no. Takže a ta situace tam je samozřejmě hrozná a často to, že jim tady hrozí třeba, že je chytí policie nebo takhle, tak je pro ně úplně nic ve, ve srovnání s tím, co jim třeba hrozí tam v Nigéry. Nebo jak si tam žijou. Hmm. To jsem viděl nějaký zajímavý koment. Jinak v Japonsku až... musíš do Red Districtu na šibuje, Tam je černochudost že by tam dělali podobnou práci jako třeba v Evropě? Byste třeba já, v... já jsem v, ja v Japonsku nebyl. Já to, to neznám, tohle, to je jejich District, takže vůbec nevím. Pokud je to pravda. No, jinak, kdy... jo, když jsme ještě probírali vlastně tu Olympiádu a ty si říkal, že byl ten pozitivní test český výpravy, tak nebyl jediný. První byl u, u člena realizačního týmu, druhý byl teda u volejbalisty Ondře Perušiče, což je problém, on hraje i, nebo nejenom, celkově by to byl problém, je to problém i u člena toho realizačního týmu. A tady jde o to, že on hraje ve dvojici, ten plážový volejbal, takže teďka se hodně řeší, protože první zápas by už měl mít na 26. července, jak to bude, jestli to vůbec bude jak posunout, protože samozřejmě teďka by to nestihli a, je to hrozný problém, doufím, jako, že tohle to třeba bude o ojedinělý, případ a nějak se to nerozšíří a hlavně, že jim to půjde odložit, protože tak jako pro každého sportovce je to vrchol a i když jsme tady řešili, že prostě je to blbý, bude to jiná olympiáda když tam nebudou diváci a tak dále a tak dále, ale, ale doufejme, že všichni, kteří se tam dostali, se budou moc zúčastnit, hmm. protože on, co jsem četl nějakého vyjádření, tak to bere jako Sportovně, když to tak řeknu, že zdraví je na prvním místě, ale samozřejmě prostě doufá pořád, že se to nějak udělá a budou moc nastoupit i vzhledem k tomu Parťákovi. To, hmm. to je prostě taky jako. Je to ta ta situace. Nikomu bych to nepřál, aby pak se nemohl zúčastnit Olympiády když na to tak dlouho trénuje. A třeba se tam může dostat jenom jednou za kariéru a nějaký blbý virus mu to tady zkazí. Viděl jsem, že um... Český basketbalový tým, česká... No, ty, byly všichni negativní, to jsme mm. na tom dobře. To byla jako sláva, hura, na výletu. A jak je vůbec na tom ten skateboarding? A... Max se nedostal. Max se nedostal. nedostal. Já jsem viděl to na video před jedním dnem, že je v Řecku, mm. tak jsem si úplně říkal, to asi nevyšlo. Nedostal se, bohužel, no. Škoda. Maxim Havanec byl jeden z našich předchozích hostů a právě na tohleto téma jsme tady před už delší dobou klábosili a Drželi jsme mu palce. No. No, jinak ten problém není jenom v českém týmu, pro těch případů už je tam asi přes 50 v různých týmech. Mm -hmm. Začalo to ugánským týmem, jak ty si říkal, pak Srbsko, Litva, Izrael, Rusko, Austrálie, Nigérie a tak dále a tak dále. Určitě to bude narůstat, protože prostě další případy se objeví, ale snad, to bude v pohodě. Mrkneme na počet odběratelů. <laughs> 829. Tak to asi, no, 171, so To, to, to bude těžký dneska ještě dát. Jako do půlnoci možná, ale asi ne během live stream. No, to, to spoleháme na lidi ze záznamu. Tak zítra, až se probudím, tak to tam chci, tak to děsí, jinak mě naštvete. <laughs> a příští live stream to oslavíme, pokud to tam bude teda. Doufáme, snad to, kdyby jsme to třeba získali, zažádali si a oni udělali nějaký ten Jak smazá ty, smazání ty? neaktivních účtů. A, a, pak by nám napsali ale říct, to nemáte. A podle mě, jakmile jednou to pásneš, tak on tam jako cinkne. Ufě. No a... na Instagramu je to tak, že když přesáhneš 10 tisíc, tak máš možnost toho swipe upu, což už teď teda není swipe up, ale že můžete tam dávat ty odkazy na externí uh, stránky, ale když ti to zase klesne, tak ti to zmizí. Jo? Hmm. Takže už to nemáš na furt. Nemáš to na furt, no. Nesmí to klesnout, No. no. A ještě než se vrhneme na donaty, tak já tady mám jedno téma k Japonsku, když jsme se teďka bavili o Japonsku. A to, že v Japonsku překonali rekord v nejrychlejším internetovém připojení. A to máme my dneska teď zapojený. No, to, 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 tady je jako docela dobrý internet, ale ta rychlost, co tam naměřili, tak 319 terabajtů za sekundu. Což pokud aspoň víte, kolik, nebo tak terabajt je 1000 giga, pokud se v tom někdo aspoň to trochu orientuje, což myslím, jako, že většina, jo, tak víte, že to je, že to je něco neskutečného. Můžete si všichni změřit, jaký připojení máte. Samozřejmě, když budete teďka koukat na livestream, tak to bude trošku, trošku, nižší, ale na nevím, dsl.cz si můžete změřit no, já mému mému že... připojení. A bylo to kolik? Mega... Bylo to teda Tera... nebo terabitu? No vidíš, je to s někým. To... No, je to, takže to jsou byty. No. Tak to je rozdíl, to je rozdíl. To je jako, protože normálně ono se to uvádí, když jako stahuješ, tak to máš v megabajtech mm. nebo pak gigabajtech, když seš jako jo rychlej, ale když se uvádí takový to, co si kupuješ u toho providera, tak je to v, v bytech, jo v násobcích bitů. Mm. Což se pokud to nemílim, je 8 krát míň než, než byte. Takže um, normálně třeba když se jako kupujete připojení klasický podle mě třeba UPC, má jako nejrychlejší, co nabízí je 1 gigabit, a ty jsi říkal, že mají 312 terabitů, teda. Jo. Aha, a předchozí rekord byl 178 terabitů za sekundu. A ty to teda překonali. A nejlepší je ta statistika, co bylo v tom článku k tomu přidaná. Podle statistik z roku 2019 můžeme předpokládat, že na Pornhubu se momentálně nachází přibližně 15 000 terabitů videí, která dohromady trvají téměř 10 tisíc let. Celá tato kolekce by se dala s japonským připojením stáhnout za přibližně 6 až 7 minut. To je. To ne. Ale jak dlouho bys pak na to koukal? No, koukal bys na to uh, 10 tisíc let. <laughs> to je zhruba, jako když se podíváš na náš podcast, kolik lidí na to koukalo, tak tam vždycky jsou takovýhle, takovýhle hodiny, leta, no. numera, přesně tak. No. No, Ale lidi se no. můžou třeba v komentářích pochopit, jak e, rychleji mají nebo, oni internet. Nebo jak pomalej. Tak ano, můžete, můžete pomalej. Jak, jaký tam máte download, upload, všechno, připojené. E, mě na lupě za na lupa.cz mě zaujal článek nebo jenom zmínka o tom, že se připravují nový emoji do, novýho, do nový nové verze iOS. A kromě toho, že tam jsou nějaké fazole a já nevím co všechno, taky jako kravinky, které vlastně byly docela cute, tak e, jsou tam dvě emoji, což je těhotný muž. Normálně teď, když se podíváš do emoji, tak je tam těhotná žena. Je tam ženská, taká, jak se drží za bříško. Hmm. A tady v těch je těhotný muž. A na lupě to říkal, jako, že to je prostě super, jakože haha. Mně to tak super teda nepřijde. Jako, ještě to, to a, no, ještě není, že Ještě to tam není, oni jsou to zatím jenom kandidáti. Ale co ty není? víš, třeba to bude tvoje nejoblíbenější emoji? No jako jenom, jenom jako z principu Třeba jste, jako se, hodně najíš a dáš k tomu, cítím se jak. Hm? No, no dobře, no. ale já, vy, vy, víte, že já jsem tady ty konzervativní věci, já jsem hodně konzervativní tady v těch věcech. A... Tak jako mě to taky nedává smysl, ale, ale tak jako takhle někdy for fun, kdybych se hodně najet, tak, eh. tak to pošlu. Asi jo, no. Neumím si představit, že já bych byl těhotný. Ale umím si představit, že se hodně najím a bu budu nevím. vypadat jako ti hodně, takže... takže no, takhle, dobře, to bylo jen takové. Patrikovo že uh, nový emoji mě moc nenadchly. Ta, ty fazole se mi líbily víc. Budu rozhazovat fazole. <laughs> uh, Koukneme na donaty, už máme po desáté hodině, tak uh, dáme nějakou historku na závěr, potom... Uh, a to, to jsme, jsme četli. To jsme, ne, to jsme nečetli. Ne? To jsme nečetli. Takže tady to je nový. A to je taky nový a tak počkej, a se. to jsme je taky jen... nečetli. Ne, tohle jsme taky nečetli. Ještě nahoru. A tohle jsme už četli. Jo, to jsme četli. Takže Jan Dragomir. Děkujeme skvěle, za domovit. Díky za zprávu ohledně výživy a co pozvat čoume na Fety Pilou. Myslím, že by to byla mega prdel jak pro vás, tak pro nás. To si myslíme taky. Fety byl teďka v DVTV, kde teda samozřejmě ten jiný koncept rozhovoru je kratší a myslím si, že i jinak vedený. Jo, jsme pro a třeba, třeba se domluvíme. Takže um, jo, my jsme, my jsme ho zvali už několikrát a on nám říkal, že přijde, až opadne korona, protože prostě nechce riskovat kvůli zdraví. Třeba se situace změnila, můžeme se mu připomenout. Nebo už to bere, že to je teďka lepší. Třeba je už naočkovaný. Kluci, někdy v březnu jste na Patreonu ohlásili jako hosta Kubu Prachaře. Tak jak to vypadá? A jak dojdete k hostům jako pan Minařík nebo Daniel Hoxa? Tak začním Kubou Prachařem, s tím si komunikoval. Uh, Kuba Prachař byl potvrzený na určitý termín, pak nám to změnil, zrušil respektive, řekl, že se omlouvá, že prostě mu do toho něco vlezlo, že nemůže, ať navrhneme jiný termíny. A pak už jsme se nedohodli, prostě můj furt všechny od, termíny odmítal a řekl, na konci pak jako napsal zprávu, už sorry, hele, prostě jsem teď fakt tak jako busy, že se mi ozvěte někdy až, teď nevím, jestli já vymyslím si v září, až po, po prázdninách. Takže Kuba Prachař, bohužel jsme ho avizovali, protože byl domluvený, ale nakonec nakonec se ještě nenatočil. Takže nebojte, nebojte vaše dotazy, pokud na ně dojde, zodpovíme akorát prostě až s pár měsíčním zpožděním. Jak no, dojdeme k hostu časný, jak jako piš? Paul Minarik nebo Daniel Hoxa, uh, Paul tam je to jasný, Paul vlastně nás podpořil v rámci Hiditové kampaně na nebo crowdfundingové kampaně na Hiditu, takže ten si koupil tu odměnu a takhle vlastně jsme na něj přišli a uh, Daniel Hoxa, na něj jsme přišli tak, že ty si našel nějaký starý článek, kde popisoval svoji cestu, jak se stal rybářem na Aljašce a také jsme na něj přišli. Přesně tak. No, přesně takže tak. tak někdy, někdy, na hosty přijdem na doporučení, ale to je úplně to, to asi nej, nejméně. Jakože, nebo také na doporučení možná někoho, jo, ale nám chodí strašně mailů, když se nám jako nějaký hosté sami doporučují, nebo jejich manažeři je doporučují, že by měli že mají nový film, novou knížku, novou písničku a tak dále a tak dále. A to už teda neděláme, protože vlastně neměli jsme s tím moc dobrý zkušenosti. Většinou ti lidé jsou pak všude, takže diváci jsou přehlcený téma rozhovorama a tím, jak my neděláme úplně ty rozhovory na aktuální téma, tak, tak, to není pro nás vhodný. A, a, tak, prostě chceme si ty hosty vybírat sami, je oslovíme a když ti přijde, tak přijdu. Ne, že někdo se jako nabídne nám sám. Přesně tak. No. Lépe bych to neřekl. Uh, tu, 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 tu. Já mám takovou jenom funny story možná na závěr. Jako mám tady ještě pár věcí, a tak to si necháme už na příště. Uh, týdeník policie zveřejnil článek o pánovi, který se vydával za policistu. Respektive bylo to tak, že on přišel tenhle ten muž v tričku s nápisem policie, který můžete koupit v každém druhém krámě a v nějakých černých kapsáčích. Přišel za strážníkem městské policie, jestli by byli součinní v tom, co potřebuje. Oni se ptali, jako, co to je. A on říkal, že potřebuje získat informace o nějaké osobě. A prokázal se, nebo prokázal se. Tak jako tím, jak, se, jak vystupoval, tak vystupoval jako příslušník policie České republiky jim se to nezdálo, protože neměl kompletní uniformu, měl jenom tričko a kalhoty černé, nějaký kanady možná. Tak ho požádali o služební průkaz, jestli se může nějak uh, prokázat, on řekl, že se ho zapomněl, bohužel teda. Pak ho teda stotožnili a zjistili, že policistou není. Odvedli ho na služebnu, s tím, že teda se vydává za policii, a on řekl, že to je takový jako koníček, že to dělá z toho důvodu, aby mohl jezdit zadarmo v MHD, hromadu dopravou. A tak vlastně nevím, jako, jestli asi z toho nějaký postih bude mít, protože jste vydával za policii. No. Jezdit za v MHD, to asi taky, tomu teda asi jako nedokážu, to může být že to jako říká, nebo jestli budou mít nějaký důkazy. No spíš jako, že spíš... Ja, Já, být ten revizor a vidět tady toho týpka v tom tričku policie, který si můžeš koupit kdekoliv všude, tak ho kontrolou úplně stejně. Jako mě by ani nenapadlo, že to je, je jako policita. štěstí, že policita. revizor nešli, no. Nebo... Měl pocit, že ho, že ho chrání to triko. No já nevím, no. je to přišlo úplně jako na hlavu. Hmm. Ale tak jako, pokud mu to nějakou dobu vycházelo, tak si možná myslel, že to je díky tomu tričku policie. Tak je otázka, jestli jich měl víc, nebo nosil furt tohle to samý, pokud jezdil každý den. No, nevím, pokud si někdo jako koupí tričko policie a myslí si, že díky tomu bude moci jezdit zadarmo, tak asi to něco o něm vypovídá. No, asi to byl nějaký blázen, protože eh, pokud přišel a chtěl vlastně ty strážníky požádat o nějakou součinnost ještě, mm. že jako něco vyšetřoval, že potřeboval mm. informace o nějaké osobě. Tak to byl asi nějaký jako šáhlej člověk. No ještě než se dostaneme úplně k takovému tomu závěru, tak tady mám jedno, taky jednu zprávu, co, co teda už asi nestihnu nějak do dopodrobna přečíst, ale chci to tady zmínit, protože mi to taky nepřišlo jako moc moc chytrý. A to jsem mladý, potřeboval jsem peníze. Ne, počkej, než to tady najdu. A... Tak díky Můžeš zatím zodpovědět nějaký, nějaký, dotaz, než já najdu to, co... Někdo se dělá prdel, že byte 256 je větší než jeden byt. jeden eh, byte je 8 bitů, to si pamatuju, nekecejte. Přesně tak. Uh, jde o to, že policie zadržela podnikatele kočku a další dvě osoby, pokud někdo nezná... Podnikatele čárka, kočku. <laughs> Přesně tak. Pokud někdo nezná, podle mě v Čechách, celkem známou rodinu Kočkovic, tak, tak, jeho otec, nebo to, abych to tady přečet celý, Jankočka Kočka je synem Václava Kočky, staršího provozovatele Matějské pouti na Pražském výstavišti a bratrem Václava Kočky, který byl v roce 2008 po krátké rozepři v Pražské restauraci Monarch podnikatelem dužičkem, což bylo na, tý, na tom křtu knížky Jiřího Paroubka. Syn Jan Jankočka Jan Kočka mladší, to je toho Jana Kočky, který ho teďka tady teda je o něm ta zpráva. Zahynul jako 28-letý v září 2018 je, to je, to je, to při tragické dopravní nehodě, kterou způsobila jízda pod vlivem alkoholu a kokainu. Hmm. Ve svém terénním Mercedesu najel na dálnici D1 do protisměru, kde se čelně střetl s projíždějícím nákladním autem. Oba řidiči zahynuli na místě. No a ten jeho otec, ten Jan Kočka, který byl teďka zadržen, tak byl zadržen za to, že šli za nějakým podnikatelem starším, hmm. nebo starším, já nevím, ve... kolik mu bylo, 60. 60 let a chtěli po něm, aby přepsal svoji firmu na ně. Teď mu tam vyhrožovali a tak dále. A ten podnikatel tam měl kameru a oni si ji všimli a mysleli, že to vyřeší nebo ty stopy zahladí tak a budou asi v pohodě, že tu kameru vyrvali. Jenže většina kamer má, má, záznam. má nějaký záznam a podle té zprávy to vypadá, že přesně tenhle ten záznam je ten důkazní materiál, hmm. proč je teďka sebrali. Takže myslím si, že teď to asi jako ta ta past sklapla a kamera nebo ten záznam bude dosilnej důkazní materiál v tom, no to je. až je potom budou řešit. To bych čekal, že třeba budou jako víc pětřejší, nebo... Tak třeba to měl někam nějak dobře zavedený, ale takhle asi by... Jako oni víš? No, no taky jako bych... normálně, no. protože i jako moje úplně jako damy kamera, kterou mám doma, která je prostě vidět, tak když přijde ten zloděj a vytrhne jí, tak automaticky ten záběr už je v cloudu. Prostě. Hmm. V mobilu. A já už ho vidím reálně. No. I když prostě tu kameru rozšlape a zahladí i tu kartu, která je v tom, tak stejně už to je v cloudu a je prostě natočený. No? no, taky, taky bych si nemyslel asi, že vytržení kamery ze zdi je, je nějaký jako dobrý řešení. No. Tady se ukázalo, že asi, asi jako nebylo. Tak uvidíme. Nejlepší řešení, když vás někdy načape kamera, je prosit. <laughs> prostě když budete zrovna čorovat, jako bylo tenkrát to video, hmm. jak čoroval někdo z té paní, tu peněženku, co stála ve frontě, a pak se všimnul ty kamery, jak to vrátil a začal prosit, jakože ať, ať ho, ne, ne nestíhají. to, nestíhaj. to, to byl fake, ale bylo to vtipný. Jo, přesně tak. No a co můžeme říct na závěr? Kdo bude dalším hostem? na díl klasický ve středu o 16 hodin se určitě podívejte, protože tenhle díl nebo díky tomu dílu, když se opustíte, tak můžete třeba někomu i zachránit život, protože příštím hostem bude Jana Poštová, záchranářka, záchranářka, operátorka tísňové tis tis linky, tisková mluvčí Pražské záchranky a budeme tady hodně probírat a třeba první pomoc, nebo jak... Nebo i druhou pomoc. Nebo jak správně zavolat na tísňovou linku, jak, jak, řešit určitý situace, když třeba najdete někoho na chodníku bezvědomí a tak dále a tak dále. Myslím si, že těch informací, co, co, jsme tam probrali, je spousta a spousta z nich důležitých. A, a že je to zajímavý rozhovor. Tak se na něj koukněte, budeme rádi, když se na něj podíváte a snad ty informace, co se tam dozvíte, nikdy nebudete muset využít, ale pokud se do té situace dostanete, tak je asi dobrý vědět, jak třeba první pomoc provádět a, a i ty další věci, to tam, co tam padly. Dobrý, super. Poslední aktualizace ohledně počtu našich odběratelů, protože jsem viděl, že jsem přišlo pár lidí od Standy, kteří dali dneska přednost jemu. Takže jenom pro vaši informaci, Zbíráme 100 000 odběratelů a chybí nám. 163. Těch nám, 163 lidí nám chybí ke 100 tisícům. Budeme rádi, když, pokud jste ještě nedal odběr, že dáte odběr. Budeme rádi, když kouknete na náš Patreon, protože tam uvidíte třeba audiozáznam tohoto, toho. Můžete si to pustit jenom s vypnutým displejem do sluchátek. A dalších spousty, desítky a desítky audio i video bonusů našich hostů, našich klasických podcastů. A další spoustu výhod. A taky nás můžete nominovat do ankety Křišťálová lupa v kategorii podcast roku. Za to budeme taky rádi. No a odběr jsem zmiňoval, budeme rádi, když se tady příště sejdete, když se poslechnete podcast ve středu s Janou Poštovou a my se tady uvidíme zase příští týden. Tak jo, díky moc, hezký zbytek večera a mějte se. Čau, čau. Dobrou noc.